Naše krásné intro máme úspěšně za sebou a to znamená jediné, že by měl někdo začít konečně něco říkat. No a jelikož je kooperativní stream, tak tu nebudu říkat něco sám, ale bude se mnou říkat něco i můj kolega Lukas. Vítej, Lukas. Buď zdrav, i vy u nás, tady na streamu. Tak, sluší se zmínit, pokud jste nečetli program, vzhledem k tomu, že jsme si z našeho vysílacího kalendáře udělali kalendář trhací, kdy jsme ho roztrhali na kusy a udělali jsme si s ním, co jsme chtěli, tak dneska tu máme Forzu Horizon 3, kdy se pojáme na Hot Wheels rozšíření a potom ještě v druhé půlce nejspíš zbyde čas na Split Second, které je teď ve zpětné kompatibilitě. Takže vás ještě jednou vítám u sledování XCO TV, který dneska běží na Twitch, stejného jmenného kanálu, XCO potržítko TV a najdete nás i na Facebooku Xbox Web.cz. Takže na oba dva ty kanály zdravíme ještě jednou a asi se pustíme do toho hraní. Určitě, ty jsi vlastně řekl úplně všechno a na mě tady absolutně nic nezbylo, takže já si teď tady můžu udělat pěkně křoví a jenom říct, že Hot Wheels dneska jedeme ve Forze z toho důvodu, že je už druhý týden v akci, je za pěkných 150 korun, což si myslím, že s ohledem na to, co to rozšíření nabízí, tak je de facto za hubičku. A co si budeme povídat, kor teď, když dostala Forza Horizon 3 podporu Xboxu One X, tak je to naprosto parádní záležitost pro ty, kteří to ještě teď neměli, protože si to užijete v prvotřídní kvalitě, ve výborném obrazu, zvuku a upřímně ta autodráha pro ty dospělý kluky je celkem fajn a myslím si, že se na tom docela zabavíte. A za druhý je to multiplayer, takže se když tak můžete připojit k nám, pokud to rozšíření už náhodou máte a chcete nám tady trošku pocuchat fazónu. Tak. Tak, objevil se jeden drobný zádrhel a to, že mi to rozšíření nejde hrát. Proč? Že bys ho neměl stažené? No, to asi úplně nebude ten důvod. Píše mi to Je to tu. dost ale This možné, feature is že ho currently nemáš locked. stažené. Keep playing to unlock it. Chceš mi říct, že ty nemáš nahráno ve Forze toho dostatek, aby se ti otevřelo? No, ono k tomu musí být nahrán nějaký dostatek. No tak evidentně, když ti to nejde, tak asi pravděpodobně jo. A Blizzard Mountain mi jde. To je hezké, já teda mám Forzu Horizon 3 dohranou, takže... No tak to já teda ani zdaleka nemám. Proč jí to nejde, je teda divné. A upřímně, teď marně přemýšlím, co bych řekl. Tak jako já jsem si říkal, že když mě třeba pozve, že by mě to mohlo pustit, možná, ne? Hele, zkusím to. Já tě zkusím pozvat. Nicméně, to je prostě klasika, tohleto. To je naše prokletí a já se obávám, že tohle už se nikdy nezmění. Tohle už se nikdy nezmění. Hot Wheels Co-op. Ano, já bych rád Co-op. Což mě teda připomíná, že vlastně jsem zase schovaný, takže kdyby se k nám někdo chtěl připojit, tak nemůže. A může na mě. Velká chyba. My mistake, I'm sorry. I'm very sorry, sir. Otázka je, jestli vůbec budeme něco hrát, když mi to nefunguje a obraz dávám já. Jak já dávám ten druhý obraz, ale Jo, jako... takže kdo se chcete dívat, jak se hraje Hot Wheels, tak se jděte podívat na Facebook. Na Twitchi si můžete prohlídnout menu a já vám můžu ukázat Vartok, jaký mám hezkýho v zimním rozšíření. A jsi na té pláži? Teďko mi tady píšou do chatu, jestli jsi na té pláži, čeče. Na jaký pláži? No tak musíš dojet k pláži a tam máš logo toho, tam máš logo rozšíření Hot Wheels. OK, takže si dávám mapu. A on tam tuť jako by se ke mně jako hodíš. A tady je mapa Hot Wheels, takže si tu dávám Travel to Triporia, nebo jak se to jmenuje, vyslovuje. Triporia, takže už tam jdu, už se tam řítím. Ano, já tu teda zatím teda počkám, budu tady dělat nějaký blbosti tady s tím naprosto otřesným Mini Cooperem, který dělá drifty a... Brum, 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 A připomíná mi brum, strašně brum, mistra Beana. brum, travel. Taky jsi tam jakoby mohl hodit jako přímo, jo? Do toho tě nechci jako kecat, ale... Nebo už tam seš, jako já tě nemůžu teďkon pozorovat, takže nevím, kde seš teďkon. Teď se někam loaduju. Výborně. Jinak děkujeme teda do toho, děkujeme moc. Já teda děkuju tady na Facebooku do komentářů, děkuju moc. Já jsem neočekával, že můj drahý kolega se neskoušel zalogovat z odletové plochy. Jsem to včera teprve nainstaloval s bídou, takže tak jako přece jenom ono instalovat 50 GB není úplně tak jako na chvilku. Je. Já jsem dostal a jich rare, ani nevím teda za co. Vidíš to, zatrapčení na internetu. To Jako je jinak, možný, hele. jinak No malá dáva počkej, na Twitchi nám to tady jsi mi teda píše, umořil. že to je jako slušný fail. No tak to není fail, to je prostě náš defaultní stream tohleto.
Tak jako pozor, jako tohle to se může stát každému. Naopak teď ukazujeme, že když s tím budete mít někdo problémy, co když jste si třeba tu hru pořídili teda nedávno a prostě nevíte to, tak teď si to tady dozvíte, že prostě tam musíte dojet, jo? Třeba to nevíte, jako to tady neviděl Lukáš. Stává se to. Tak, nikdo není, jsme dokonalí, jo. Neznamená, že když se skoro živíme hraním, tak hodně Ano. skoro. Kdybyste nás viděli, tak vypadáme, když jsme právě přiletli do Somálska, takže si můžete udělat obrázek, jak, jak to asi dopadá. Tak, jak moc nás platí. Tak, jinak zdravím, zdravím tady na Facebooku Davida do komentů a všechny, kteří se připojí. Už jsi tam, prosím tě, jakoby teď na té autodráze. Teď jedu nějakým autem tady. Výborně, tak to už bych tě mohl teda zkusit pomalu teda při Nebo to nejedu, přihlásit. To bylo a jenom ty budeš video. Muset asi vodit ten úvod. Jupi, tak aspoň se lidi podívej, jak to je, že jo, na začátku. Dobře, tak já si tady zatím teda vychangeu auto, ty tam teda zatím ukazuj ten Já zatím úvod. Projedu tady krásně ten začátek. Ano. To ve mně úplně probutivé, tak Trackman je. Ano, je to dost takový podobný, není to tak šílený teda, je to trochu méně šílený, ale jo, zase jsem se do grafice a s licencovanýma autama. No nevím, jestli někoho tohleto potěší jeho tvýho sovětského auta licencovaný, to asi úplně... Tak ale tam můžeš jezdit a letáme to s jakýmkoliv autem. No potom jo. No jist, no jako hnedka můžeš. No hnedka nemůžu, teďko nejdu tady s nějakým tím šíleným autem. Tak to samozřejmě úvod vždycky musíš vodit, že jo, to je jasný. Oho, teď jsem tu rozbil o mantinely, oho. A vypadá to, že se náš stream dneska a do lopingu, pojď. Představí jak... Lample show. Jak se nováček dostal k Forze. Ale tak zase je to pro ty, jak jsi říkal, jo, teďko to rozšíření ve slevě, stojí asi 142 peněz, nevím, jestli jsi to říkal. Říkal, jo, takže spousta lidí jsou určitě. Já bych být vám, bych zvažoval koupit, protože za pár peněz je tu, vidíte sami, že šílenost obrovská. Akorát se to hrozně debilně ovládá teda ty auta. No ono to dost jakoby... Driftuje to samo. No, víceméně. Ono je to opravdu kluský, jakoby odpovídá to tomu, na čem to jede. Tyrannosaurus! Hustokrutě. To je fakt parádní, tyjo, ta grafika, kam se hrabě Trackmanie, to je oproti tomu úplně odkrová. Tak ne, to bych zase křivdil Trackmanie, to je pěkná. Sice není ve 4K, ale to já taky nemám úplně. Trackmanie staví na jiných hodnotách, takže... Je pravda, že Trackmanie staví, to je pravda. Kolikrát bych se z těch tratí ani nevysral, teda. Tak to počkáš, pojedeme tady to. To dostaneš zácpu dvojitou. No, to je mi úplně jasný. To jsem vždycky byl úplně nejšílenější z toho, když jsem měl nějaký ty trackmaniovský takový největší jsou ty fanouškovský tratě. Tam když máš něco dojet, sam člověk neví, kolikrát nikam má jet, jo. Na to, že kde je cíl. Já jsem trackmany nikdy moc nejezdil, ale jako párkrát jsem koukal na takový ty opravdu extrémní tratě. A když vidím, že on tam něčím prolítne, teď se třikrát otočí, teď jede ty vado vertikálně později, teďko na nevím kolmo někam, přímka, střemhlav dolů, nechápu, nevím, ty vado otočka, účko, vůbec ty vado. Tak tohle je jakový slabší odvar. No, tohle je takový, tohle je prostě jakoby Forza Pro. A se jdu koupat. Já už jsem dojel někam konečně. Jo, tak to já už tě konečně zkusím teda pozvat do týď. Pozvat do... Jutner prej se k nám přidá, no tak ať neváhá a přidává. No to každopádně, hurá k nám. Hurá k nám, já to tady teda otevřu. Dneska máme vyrovnaný souboj docela. Jenom aby se byl v obraze pokračuje dneska souboj, posledně byl YouTube versus Twitch a dneska je Twitch versus Facebook, tak uvidíme, kde je vás víc a... Jaha, Ingrid zase má dneska šichtu, jo? Ingrid už to tu frčí, to víš, robotka, vej, ta jede, ta nespí, nejí. Tak to je dobře, jinak teda, že teda Ingrid teda zdravím, já dneska nejsem na Twitchi, tak... Jo. Ona bude určitě zdravý taky. No to je mi jasný. Tak, já už jsem teda ve hře nějakej. Určitě, hele, já si tě jdu teda už pozvat. Jasně, chci teda. Vybrat tohle auto. Já už, mi něco invited, jasně. Jinak na obrazovkách vidíte naše gamer tagy, takže se pokuste vždycky jakoby připojit k nám. Mělo by to být open, dal jsem co-op, takže vidíte, že míst je tady dost. Každopádně moc si s námi nepokecáte, protože my jsme mimo hlavní herní chat. Takže dobrý, manage group. Tak nemá cenu posílat nějaký pozvánky do party a podobně, protože přes party nejedem, takže jenom aby Join bylo it, jasno. Ano, hra to tu free roam, it's not playing to. Ano, tak já se teda vrátím do teda free roamu. Hot Wheels ostrov, Já myslím, že Keira z Forzy je něco jako Ingrid naše?
Hele, nevím, já si myslím, že naše Ingrid je teda mnohem teda lepší. Není možná teda tak teda hezká, to nevím, ale určitě je teda spolehlivější naše Ingrid, jako to o tom žádná. Tak hledáš for online session, tak hledej. Join session. Jinak mě tady správně píše Jára na Facebooku, že vlastně ty auta, které máte v rámci toho rozšíření, tak jsou okamžitě jakoby k hraní, jo? Máte je potom i v té základní hře, což je vlastně vždycky s každým tím rozšířením nebo s každým DLCčkem, pokud náhodou jsou součástí toho i auta. Sakra, já chci zpátky na tráť, mě to tady nebaví jezdit teda ve vodě. Taky vždycky máte na začátku otevřený gratis. Už já jsem vypadl z tratě. Jako proč jako? Že to bylo takový nakloněný, já jsem prostě vypadl, no. No to by se to líbí, když je to nakloněný, jo? Nelíbí. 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 A přestaň zase používat ty dvojsmysly, nebo nás zase ty potom zablokujou. Je, kdo nás zablokoval, kdy? Nevím, už si ho nepamatuju, ale minimálně chtěl. Jo, výborně, takže ty seš teda u mě teda v sezóně, paráda. Jupi. Já se jenom podívám, jestli tě vidím teda na mapě někde. Jo, jinak Ingrid píše, že ještě prej krásnější. No tak jako Kejra. O tom jako, no dobře, no tak no, ty o tom, o tom bych si diskutoval teda právě, víš, takže ale... to byla, no právě to je odpověď Ingrid, že prej je úplně nejkrásnější. No dobře, no. Miss World je oproti ní úplně nějaká tohleto. Na mapě tě vidím, strašně se mi líbí, že máš level 14, to se mi hrozně teda líbí. Ty máš kolik? Já 186. A tady ZDBU se k nám připojuje, 74 level, vítej. Welcome. Jatnir, nebo Jat, tyjo, já to nebudu ani vyslovit. Se nás ptá, jak se k nám dostane. No připoj se asi ke mně, že jo, na mě jakože. Na mě nebo na mě, já jsem na mě nebo na mě, vyber si, jakýho luke se chceš. Ano, Andy se ptá, jestli je hra i na PS4, je mi líto, exkluzivita konzolová pro Xbox One a pokud máte Windows PC, opačně, pokud máte PC s Windows 10, tak si můžete hru pořídit i na kompa, ale na PlayStation to není. Zaplať pán Bůh, díky za to. A RJ se k nám připojil, výborně. Hele, mám někam jet nebo co jako dělám? Hele, já jsem označil závod na mapě, nevím jestli Joha? To uvidíš, neuvidíš. Už jo? Akorát jsem zrovna uprostřed loopingu, jak to asi není dobrý zastavovat, co? Není, já bych ho jako dokončil, no bejte mu. Pozdě, už jsem ve vodě. Já mám zasranou celou, teda, pardon, zaplískanou. Mám zastříkanou celou televizi. Aspoň si ji trochu umeješ taky jednou. Ty, já ji utírám pravidelně. To jo, no, hlavně po některých událostech, viď. K tomu bych se nevyjadřoval. Ano, no comment. No cement. Nebudu se do toho to, abych se nemusel vytáhat, jak, tyve, jak to bylo. No, teď si to nevzpomenu. No všechno. Blinding Edge, ne, tady jsem se mohl vrátit. Asi mi chvíli potrvá, než tam dojedu. Já jsem zase ve vodě, takže... A ten ukazatel vůbec nefunguje teda, jako. Nevidíš jo, kamašec? Jo, vidím, ale... Ale nefunguje to. Nefunguje to, že by ti to rozbili. Ne, já zase spadnu do vody, jeď auto, nezastavuj. Byli? Tak jak já už tam jako nemůžu jinak nastavit cestu, než jsem jí tam ne, dobrý, nastavil, už se takže... to, už se to chytlo. Já hlavně teď čekám, jestli se k nám dopřipojí RJ. Určitě. Ty ono se to mění, ty jako kebel. Asi špatně jedeš, žele. Já vůbec netuším, tady přes ty šílený, jo, tady tu jde, aha. A je to hezký, moc se mi to líbí. Akorát auto blbý, tyjo, bych si vzal nějaký jiný. I teď si mě teda vyfotili, sakra, zase budou mít moji fotku. A, tak jsme aktuálně ve čtyřech. Což jo, je super, za rohu, tak, který s náma hrajou, ať ty, kteří se k nám připojili třeba náhodou, nedopatřením, nebo ty, kteří k nám chtěli opravdu se připojit. Arji doufám, že chtěl. Já nemám ten tag před tím jménem, sakra. Už se řítím, už jenom 800 metrů, teď jsem tu udělal hodiny. Brum, brum, jeď, auto, šup. Jsem, protože je to takový... Ty už tam jsi, nebo jak, už jste tam, nebo jak to vypadá? Čekám tu. Jo, ty už tam čekáš.
Asi tě vidím na mapě, že se ke mně teda řítíš. Teď pojedeš zatáčkou. Proč? Výborně. To je hustá ta mapa. Fakt to vypadá jako Tvíl si, nečekaně teda. Ano, už ke mně míří i... Jupi! Už míří i z... Co? Z Dbu 74. Kristovo ráno, můžu ti říkat třeba z ID nebo nějak tak. Otázka je, jestli je to čik. Dbu 74, to je strašně takový divný. Čau RG, to je dost, že jsi taky přirazil do mě. Only the leader may start, tak lídře. Čekáme ještě na ZD-ho. Jo, ZD-ho, aha, vidíš, že někde na mapě, já teda ne. Ano, vidím, ZD-ho vidím. Jede tou samou zatáčkou, kudy si při... Ne, on jede z druhé strany, ne. Teďko nevím, kudy přijede, ale měl by přijet teďko, nějak. Do. A. Oh, už je tady. To nebyl ne, on. To byl, nebyl on. To je AI. Kde je ZD? Sakra, já nevidím toho ZD-ho pořád, ty vero. ZD to vzal někam obklikou a já ho nevidím teda teďkon. ZD se nám zasek po cestě, ty vado, normálně. Hele, Lukas, musím se já za tebou vůbec jet, nebo? Já právě nevím, jestli musíte za mnou jet nebo ne, já teda na vás radši teda čekal mezi náma. Ano, jsme tu všichni. Bych poprosil Ingrid do Twitche, jsou boje Facebook versus Twitch, ne YouTube, jo, tak jenom tak jako decentně, protože je to 8-9 pro YouTube, ale na ten nikdo nedává, tak nevím, jestli ještě nějaký třetí stream teda. No ona má Ingrid zase porouchaný, zase ten firmware, no. zase někdo nabořil firewall. Tak kluci, doufám, že na to do budete mít nějaký auto, pěkný. Maladáva se ptá, jak se k nám přihlásí, online ještě nehrál, no tak. Já bych zkusil jít do toho eventu, co jsme my, připojit se k nám do hry. Buď na Luke 8.3 nebo chaosteory.cz, další komu máš přátelí. Ale jestli jsi tu hru jako nehrál vůbec, jako by vůbec jako Forza Horizon 3, tak nevím, budeš mít multiplayer zavřený, protože tak, tam se nejdřív musí pokud si dobře pamatuju, tak se musí nejdřív odjet, musí se nejdřív odjet kus kampaně, aby se multiplayer otevřel. Přesně tak. Jestli to nehrál jako vůbec tu hru, tak se k nám asi nepřipojíš. No sláva, join event. Juhu! Jinak příště teda zkusíme, jestli teda musíte být teda ke mně připojený nebo ne. Respektive, jestli musíte být na stejném místě. Je to možný, že ne. Tak prej hrál jenom ne online, no, takže to je ten problém asi. Aha, no tak jej, ty brďo, teďkon vysvětlovat. No musí prostě dohrát kus té kampaně, že jo? On je to docela velký kus. Než se dostaneš vůbec do možnosti si toto, tamto a tudleto. Každopádně měl bys teda v menu teda vidět, jestli tam máš, samozřejmě si máš teda koupený teda tady to rozšíření teda Hot Wheels, tak bys ho tam měl v těch záložkách mít, to rozšíření, a když si na něj najedeš, tak by tam mělo být co-op a vyhledat hru, což je takový strašně zdlouhavý a opravdu bych to vzal přes nás, jo. Přidej si mě nebo Lukáše do přátel, což máš rychlejší u něj, protože rychlejš najdeš Luke 83 než můj dlouhý gamer tag, tak když tak ho najdi, přidej si ho do přátel a pak se zkus vecpat k němu do hry, jo. Klasicky přes Xbox Live nabídku si na něj najdeš a tam si dáš prostě join to game, jo, pokud teda říkám dobře. Tak prý příště a že to je teď v pohodě, tak můžeme zkusit, protože teď to nebylo úplně hlášení, že si s náma budete moc zahrát, tak bychom příště mohli udělat nějaký. Hele kluci, tvoříme skupinu event proti ním, tak ním koukejte na kopat pat prdel. No, se mnou určitě vyhrajete, ty vole. Jste si mě vzít do týmu jako pořádního. Mám teda krásnýho, mám teda krásný Subaru. Já mám Nissan Skyline a evidentně mi úplně na hovno. Jsem si vzal nějakou šucku línou, ty vado. A oni jsou ty červený? Ano. Dá se vyletět z té tratě? Na některých místech jo, hele. Jo, tak bacha na to. Výborný. Jupi, ohnivý kruh. Já jsem si fakt vzal takovej zmetek línej. Upla. Kluci do toho za Xbox web. A za Čechy a za všechny. Ano. Za Slezany, za Moravany. Za korunu českou. Skoč! Jo, dobrý, už jsem jej! Hele, ono se tu nedá nabourat do nich, jo, do hajzlů. Ty kokos, tak to je teda. Ty věc, co je to za... udělalo takovej jump, že... To v tom žlutým to vůbec neklouzalo, kdybych jel po soplu, ty je.
No ale já jsem doskočil a úplně se mi ty vado zvojtilo auto. RJ přede mnou, výborně. Potřebuji tady podporu vepředu, Lukas, kde jsi? Já mám špatný auto. A jsou výmluvy, ty takový skiller řidič, jako no, to prostě. Ne, já jsem se dneska rozhodl, že si dneska totálně teda pokazím reputaci, jo. Aby už jste mě nikdo nemohli vydávat za to, že já umím nějak Forzu, takže já dneska budu dojíždět schválně poslední. Hlavně tady vykřikuje, jak je musíme porazit, jak ta bla bla bla. No tak však je taky to musíte teda porazit. Jeď, ježiš, nebrzdí, teď ta znamená, že ta šipka žlutá, že nemusíš brzdit, ty troubo. To mluvíš ze sebou nebo jako s někým, kde tady tomu, já doufám, že to je zase nějaký Rus. Na ty máme poslední dobou štěstíčko a oni jsou takový... Jedeme proti AI, takže je to tady v pohodě. Jo, to jsou jenom tohle, jo, tak tím tu můžu nadávat o 106, tak kdybych nadával Ingrid, tyjo. Ta nemá city a nemůže nic říct. Nebo může něco říct, ale necítí to, že jo. Riskuješ, chlapče, riskuješ. Ingrid má, kamaráde, bohatou databanku, ty vero. Všechno si teda pamatuje, bacha na ní. Ale jak je to dlouhý ten závod? Dvě kola. A ty tratě bývají teda docela. Už jsem nějaký, asi jsem ještě, jo, teďko nejprve první kolo, aha. Teď bych si dal nitro, ale on to auto si žádný nemá. Ne, jenom na těch stanovených místech, jak vždycky ti to boostne dopředu. Ale kde jsi jako ty, Lukas? Já, druhej odzadu nebo třetí. Jo, tamhle. No, tak to jsi jenom těsně za mnou. Ježiš, za ta... Já jsem vylít ven. Jo, dobrý. Čus. Ahoj. Koukám, že máme oba dva stejně na hovno auta. Ty jsi si vzal Subaru, ne? No jo, ty vole, ty si taky vemeš tělo, auto tělo z Blizzardu, ty vado. Jak z Blizzardu, když to je hra od turn 10, ne? Tady Blizzard no, asi nedělá hry na X-ku. Ale tady to auto bylo rozšíření do toho. Jo, do Blizzard Mountain. Mountainu. Jo, takhle, není Blizzard jako Blizzard. Jo, a ty jsi myslel jako Blizzard? Ne, tady ten Blizzard jsem nemyslel. Jaj, uhni! Já jsem na ní skočil, ha! A mě se to zase ty jsi to dobře, uprdilo. Zase si to dobře jeblo, no. Tak jako já jsem na výběr moc aut neměl, jo. Tak si máš nějaký zrentovat, ne? A jo, vlastně, víš, to bych mohl, no, tak příště. Já příště vyberu nějaký normální auta, ty vado, tohle to je prostě, tohle je pro mě tady vražda, ty vado. Aspoň, že RJ je trošku lepší než my. Jo, zachraňuje nám tam pověst. On většinou zachraňuje tady ve všem všechno. Tak podle Ingrid se máme prý držet na tom pěkném konci. Že to máme jistit zezadu. Tak my to právě díky s tím, aby se dopředu nikdo jako neprocpal, že jo? A RJ to pojebal s odpuštěním. Ježíš, kam spadnul až? Už je na trati jel, teď jsem mu předjel. Kristovi sánky. Ježíši. Tak to byl fail tohleto. Tohle byl fail teďko. A přitom jenom na dostřel, tyve, kdyby to auto trošku jelo, tak bych je předjel, tyve. Ono, jestli se náhodou, to já nevím, jakoby. Já tam nemám ale nastavenou zase tak velkou obtížnost, myslím, že tam mám AI na průměr, takže... Takže to jsme hodně teda low, teda. Nevím, jestli to svědčí o jejich kvalitě nebo o naší nekvalitě. No, já mám nekvalitní auto, takže... Ale ty se furt vymlouváš na to auto. Já musím, když je to pravda. Tak já jsem se posunul na 6. místo, no, ži, tak... Gratuluju. Je smutný, že zrovna já jsem z vás nejlepší teda. A jak jsme dopadli jako tým? To je moc dobře. Já jako nevím, jak to říct. Ale tým Chaos Theory získal díky mě 300 bodů úžasných. Což je chválihodný. A vy asi nejdete ani do cíle, co? Já jsem v cíli. Ty už jsi v cíli. Ale nemáme žádný body, když jsme teda nepředjeli nikoho. Aha. No to jste se vyplatili v tom týmu teda. No my jsme to jistili zezadu právě díky nám, že jsem mohl probojovat na to místo, kde jsi byl, že jo? Hele, jako Ingrid, teď jako jste do nás trošku naváží, že prej kdo z diváku nám pomůže, že šašci na streamu ničí pověst Xbox webu, co vůbec není pravda, ta už je zničená. Jo, no počkej, já Ingrid dáme trochu poladím ty, obody. Trošku poladím konektory, se bude divit. Tohleto, točkejte, teď si vemu pořádný auto a uvidíte. Hej, až se půjde to doklouzat. Tse. Prý Ingrid vypač roubek. Aby za chvilku nevytekli, vole ty. Nevytekli tento nonc. Turn around. Když mi se to Subaru hrozně líbilo.
Já ti to neberu, ale musíš si vybírat, víš co, jako ono to auto je laděný, tam je to na sníh, takže prostě jakoby, že jo, má prostě jako jinak daný převody a podobně. Takže to je úplně na prd tohleto, jo, takže jedem dál. To je to hezký, ty tratě, čověče. Tady, helejte, sprint, tady dáme teďkon. To je to do blízko, nejezděte mi to nikam daleko. Turn around. Pozdě. Pozdě. Ale přeci. Teď jedu, uaaa! Ups. Ty vole, teď jsem se tu otáčel, no tak to se dělá prdel ze mě, ta hra. Tak a teď nevím, když to zapnu, jestli vás to automaticky hodí do hry nebo ne. Vyzkoušaj. Zkusím. Tož, zkusím. Setting up event, no tak jo. Já tam třeba zatím dojedu. Napíše mi to, že nastavuješ event, no tak. Tak to je ale zguté. A nyní si tak řekneme. Si dáme tohle a... Ne, to nejseš ty. Tady nemusíš být ty. Ty všichni zjí v protisměru, šílenci. A já si tu vemu BMW. No a už jsi to pustil nebo co? Jo, už by vás to teďkon mělo klasicky, teď já teďkon budu teoreticky čekat na vás. Je tam jistá prodleva. Facebook? No protože nejdřív se jako, protože nejdřív vybírám já závod a já auto. A podle mě vám to vlastně potom dává na výběr kategorii. Lindro se ptá, jestli v mulťáku se rájezdí jaký proti jiným skupinám. To je otázka, jako kdyby nás byla ta lobby plná, tak se jakoby ty skupiny jakoby rozdělejí, že jo, takže muselo by nás tady asi být víc, aby se to začalo členit do dalších skupin. Teď jako když jsme zatím čtyři, tak je to prostě braný jako klasická kooperace, respektive aby jsme jezdili proti sobě, spíš bychom museli dát online sezónu, ne takhle kooperaci. Co se našeho minisouboje Facebook, Twitch týče, tak aktuálně je stav 1-1, protože na Facebooku je 10, Twitch má 7. A to jsem si to pokazal tím, že jsem všechny odkázal na Facebook. Tak všichni z Facebooku zpátky na Twitch. Už to funguje všichni tady. Všichni z Facebooku a z Twitche všichni ven do hospody. Do hospody ne, dneska je čtvrtek, který lidi chodí ve čtvrtek do hospody. Do hospody se chodí ve středu, v pátek a v sobotu. No třeba ty, který chlastají každý den. No, tak to je jiná liga, ty se na nás zase nekoukaj. Tak, výborně. Tak pánové, držím vám palcem. Tak teď už žádný výmluvy na auta, jo? Vy všichni jedete s těma Oryk. Tak teď nevím, na co se budu vymlouvat. Asi sám na sebe. Co jsi si zase vzal? Já mám klasický auto, bavoráka. Tak já jsem tam měl nějaký, jenom herky, takže... Ježišmarja, já to nebudu ovládat, ale tohleto. No ono tohleto se trošku točí, takže... Kam ahoj. Se sereš, vole? No před tebe ne, říkal jsi, že mám jezdit, no tak to dojedu. Jupi, beaten. A vidím RJ před sebou. RJ je frajer, předtím to nesedlo. Ahoj kluci. Proč jsi nevzal nějaký pořadný auto zase? No proč jsem ti to říkal, ať si nějaký tyva do toho, ať si nějaký půjčíš. Ach jo, nevím jak se půjčují auta. Jaj. Proč brzdí ten trouba tady? Jeď, BMW, jeď. Je bakelitové motorové vozidlo. Jo, tebe si dám ty prcku jeden zakomplexovaný. Uhni. Je motor verky, ty. Jaj! Jo, tady ta loď, to byla hustá. Ty mapy jsou, nebo ty tratě jsou fakt krutý. No já mám tak čas ještě koukat tady po lodích, ty vole, koukejte tady pořádně. Já jsem se rozbil. Jaj! No protože mě se to zrychlilo a najednou to začalo smykovat a rozbil jsem se, no, tak to je taky super. Kamaráde. Tak. A Ingrid mi teďkon může políbit obvody, tak. Ty jsi jako první, jo? Jo. Jsi dobrý cheater. Chcete doměnit. Jupi, skok! Všichni jsou už v Mexiku. Ne, za mnou je nějaký numpy, no tak ten ještě lomnější než já. Dobrý, nejsem největší lama na mapě. Ježiši, už zase se to rozhodilo. On tě předjel i ten ZD? No evidentně, je přede mnou někde, tak já jsem spát. Protože se strašně debilně řídí to auto. Tak. Konečně, pořádný auto, pořádný řidič a první místo je to jistý. No pořádný řidič, jo, tak to už jsme říkali předtím, jo. Já pomoc! Ty jumpy tu jsou úplně luxusní.
No celkově je to fakt hezký. Je to fakt jako Twill City, jo. Asi si zjedu do Bambule něco koupit. Dostáváš aspoň nějaký prachy za to, že si teď tady řekl jméno toho Taro krámu? Ne, to je od Bambuly, jsem myslel. Od Bambule. Cirkusák nějaký. Tak. Bambus. Takový veselý clown. Hlavně prostě... jsou docela dlouhý, no ty tratě, a to je na tom trošku. No to jo teda, ty, já jsem čekal, že to bude nějaký trapný rozšíření a ono, ty, jako když vidím tady kolem, co tu je, ty jo, ty skoky různý a no tak jako monstrózní. Aaaa, já nechci dolů pomoc. Ty bláho, teď jsem málem vylítl ztratit tyho driftem, ty vado. Já si tady peru poslední místo, no to docela pod kontrolou. Tak asi, a přímo do tlamy T-Rexe, ne, škoda. Ne, ono se to přetočilo zase auto pokaděný, ty jo, to je strašný tohleto zelený auto. Já koukám, že nám se tady nějak, respektive mně se tu nějak stopl stream teďkon, nevidím, že by se mi to tu hejbalo teda. Mám se tě zeptat, jestli máš připravenou nějakou výzvu nebo ne? Tak se tě ptám tímto. Já jakou výzvu? Já teďkon tady musím řešit, že teďkon tady nevidím to, že tady teďkon nevidím hejbací se obrázek na Facebooku, takže to teďkon musím řešit. Takže a jakou konec. Výzvu nevím upřímně, jakou výzvu dotáme to domyslí teďko, no o žádný výzvě nevím nic. Já si tu teďko musím vyřešit svůj malý technický problém. Asi jakou výzvu ve Forze, a jinak jsme vyhráli nebo ne? To jsem se nestačil podívat. 1050 bodů. Jo a vzhledem k tomu, že jsme měli 2200, jak jsme asi nevyhráli. Tak to asi ne no. A to nevadí. Já teďkon se teprve s tím seznamuju. Teď si tady vytočím nějaký pořádný auto. Vyhráli jste někdo sakra v týhle těch spinovej soutěži nějaký auto? Hele, já asi dvakrát ty vado v životě, nebo tady třikrát. Většinou dostávám buď křápy, který fakt nechci ty vado ze srdce. Ale prej obraz se ti hýbe, říká Ingrid. Jo, já jsem to teďkon refreshnul a hýbe se to no, ale předtím to opravdu bylo zamrzlý, jak... Jak naše láska k PlayStationu? Výzvy, tak jako mohli bychom tady jako narychlo jako vytvořit nějakou výzvu, ale jako by tak to záleží, jestli to má být krátkodobá výzva, dlouhodobá výzva, takhle jako narychlo něco dělat, to je takový trošku nechtěný, jako zase na druhou stranu, jako jsem opravdu neměl nic no, ready, takže... Otázka zněla, jestli máš něco připraveného, odpověď zní, ne, nemáš, takže tady tím je to vyřešen. No, tak... A jedem tady jezdit. Počkej, nějaký závod potřebujeme. Počkejte na tři. Tady kluci, hlejte, tohle to vypadá pěkně, tady pojedeme. Ať si stihneme ještě zahrát ty split sekundy, protože na ty se těším, až tě tam zdemoluju konečně. Jo. To víš, že jo. Teď tady dělají všichni donuty. Nedělejte donuty a koukejte jet na místo, určení. Ježišmarja, oni ty vole i na té autodráze jezdí, ty vado, opačně. Viď? Jakože po levé, jo? Jo. Takže jako, bacha na to. Ježiš, jo vlastně, no tak to je pěkně... Jo, proto tu do všech furt bourám, no jasně, teď už to dává smysl. Bacha T-Rex, tyjo. Jo, jinak doufám, že vidíte, kam máte jet. Jestli nějaký cíl pro fanoušky. Když prý jste se odpoledne bavili s Ingrid. Jo, to jsme se sice s Ingrid bavili, cíl pro fanoušky. Je, teď jsem netušil. Ty co, tak dáme teda cíl. Já teda nevím, co si tam Ingrid vyhrabe u sebe v tom. Vyhrabe u sebe podsupní za zajímavý dárky. Ale... Čekejte, já teďkon nevidím, kolik tady toho je. A... Na Facebooku teďko na nás kouká 7 lidí, tak až na nás na Facebooku bude koukat 30, tak budem něco rozdávat na Facebooku. A nevím, kolik teď je lidí na Twitchi, ale to samé číslo platí i pro Twitch. Když je to teda takový vyrovnaný, tak až bude na jednom nebo na druhém 30 lidí, tak se bude něco rozdávat. Tak. Tak a není to součet, je to na každém kanále. Tak. Takže zavolejte babce, dědkovi, sousedům, kočka pes, jestli má vlastní připojení k internetu, tak ať si nás taky pustí. A my vám něco dáme. Tak. No a vlastně já na vás nemusím čekat, kurňa drát, ty vado, zase tady čumím jak píchlá vrána. Já se tady honím, ty jo. Jinak si teďkon tady narychlo vytvoříme nějaký závod, takže co tady vytvoříme? Yes, sorry, RG, jsem ti úplně chtěl trefit. Stunt swap? Ty brďo, teďkon přesně nevím, set S stunt 1.
Upřímně, co s váma, jste resetting, tak to ne, to necháme tohle, to co tu to je. To nechápu já, prej musím říct CML, jinak to nepochopí, ale to zase nechápu já, proč bych neříkal CML. To jsi měl být včera na streamu, potom bys to pochopil. Centrální mozek lidstva totiž funguje pouze na to, když ho přímo oslovíš. Aha. A Ingrid je centrální mozek lidstva? Ano, Ingrid je centrální mozek lidstva. Tím včera... pádem je s lidstvem amen teda. Včera chytla nějaký autonomní choutky, takže... Ty je třeba jí nainstalovat nějakou aplikaci od Google. Ano, nějaký opravný software by tak. To chtělo. Tak, já si vemu tady to teďkon, a co se jedu s něčím jiným, tak kluci. Takže Ingrid je teďkon CML. Takže centrálnímu mozku lidstva teďkon bych rád doporučil, nebo bych ho rád požádal, ať si zanese do svých obvodů, že až na jednom nebo druhém kanálu bude 30 sledujících, tak že má na ten dotyčný kanál uvolnit cenu. Děkuji centrální mozku lidstva a chtěl bych ještě potom prosím jedno laté, nějaký chipsy a jednu tu ladu nivu, jo, potom musím někam jet, takže děkuju. Jo, a prej Ingrid slouží jedině návštěvníkům, tak to asi moc nedostaneš. Aha, tak má Ingrid smůlu. Tak jak jsme se bavili odpoledne o tom, no co potřebuje Ingrid na svůj upgrade příští týden, tak má taky to smůlu. Ještě, že vím, o čem se bavíte. To nevadí. Teď jsem si vzal Mercedes, tak doufám, že to bude dobrý. A já jsem jako s uděláním zase teďkom přesedl na ten brak, co tam dávají oni. Takový ten hezký AMG, tak jsem na něj zvědavej. Tak, kluci, a do nich. Ne, proč startuju poslední? Tak máš asi jo, ty máš nejsilnější auto, proto startuješ jako poslední. To je nefér. To víš no, život není fér. Josef vnitř, jo, no proto, co se ale. Tady mají kdo úplně stejnýho Merkla jak já a startuje přede mnou, tak to je jako z. Reklamuj to, hele. Milí výváři, zde Storm 10. Ježišmarja. Ty vole, to se vůbec nedá ovládat ty auta. Co jsi tam dal zase za obtížnost, ty vole? To je furt ta samá, ryť, já jsem toho nehybu. Ty, to se vůbec nedá řídit. Máš zaplý asistenty? No asi ne, evidentně. No jestli jsi to nechal minule, jak jsme spolu jezdili Blizzard Mountain, no tak tam jsme jezdili pro lepší efekt bez nich, takže... No to se tady úplně nedá už teď, co? Zdá dohromady. Jako já taky jezdím jako bez nich, ale tak já jsem trochu jiná liga než ty, no, takže... Což ne. Jako není jako tvoje urážka, jenom jakoby... To je konstatování faktu, to je prostě, nebudem se na nic hrát. Jak no, aha, takhle jako přes vodu, jasně, to víte, že jo. No, tak teď se mi to smyklo, byl jsem kurva fix čtvrtý, třetí, čtvrtý, pátý a jsem teďkon pátý, tak. Sakra. Oni se asi při závodě nedají ty asistenti zapnout, co? No to opravdu teda nedají. Zeptej se Ingrid, třeba ti teda poradí, ale... Milé CML, dají se zapnout asistenty při... závodu. Musíš na něho hezky, jo? Tak hlavně na něho, koukám, nebo na něho, Ingrid... na něj? No právě, Ingrid má ty vado nějak víc, nějak moc teda osobností, ty vado, to je... No, ještě hodně, ty vole, ty ještě schizofrenický AI, to nám chybělo, ty vado. Tak ona je teda zmatená, víš, že dřív tamhle fungovala na těch linkách C9, víš co a podobně. Jo, kdo ví, kdy jsme jí vyhrabali, tyhle. Ahoj, tady Ingrid. Pokud chceš masáž, stiskni dvojku. Pokud chceš obrat o všechny prachy, stiskni trojku. Stiskni teda cokoliv. Tak jako tak, vždycky je to bude stát všechno. A tak. Protože já jsem tvoje všechno. Jupí, přijel jsem ten checkpoint. Spojují na naši operátorku. To je neřiditelný, to auto. Tak když jdu po ledě, to, i v Blizzard Mountain to jede líp. No, mimochodem tam, jak jsme to zkoušeli při tom závodě, tak jsme taky teda byli poslední. Oba. Mimo jiné. Sakryš. Kam? Levá, pravá, dobře. Vyberu si. Vybral jsem si evidentně na prd. Já se vám už omlouvám, že vám to tak kazím, jo, ale... Já to kterýho kokota napadlo sem dát tady ty křižující se té do trasy. Ježišmarja, který vůl. Jo, kůň?
Hele, já mám takový podezření, že jdu jinudy. Já mám takový podezření, že seš bez tak předposlední, tak je to úplně jedno. Já jsem předposlední, jej! Tak, teď jsem to tady nalisoval, ty vado, normálně, před sebou. Já mám před sebou Ardě, no tak ty jo. Jako kluci, vy jste teda poslední, jo? No tak jako, první jsme, nebo já teda. Výborný. Jsem rád, že mám v týmu takové jezdce. To nemáš záč, rádo se stalo. 98, hele, už jsme skoro v cíli. Jo, už jsme v cíli. Hezké, no. Tak... bohužel. No, tak jsme zase vyhráli. Paráda. Hezké přání. Mě si tady někdo přidal? Takže já se budu taky přidat, ať se může přidat k nám. Ono to, nemusíš mít toho dotyčního v přátelích, ne? Myslím. On stačí, když má on tebe, tady to prostě funguje jenom jednocestně, jakoby. Když to tak řeknu. Jednocestá cesta. Brn. Ještě nějaký závod chci a teď si jdu poštělovat to ovládání a pak je všechny rozbiju. Prosím tě, zapni si ty asistenty. Buď od té lásky. Vyhrál jsi? Nevyhrál, tak jako co? Náhodou jsem porazil 8 kámošů online, tak jako... Jo, vyhrál jsem Chrysler, nádherný. Takovej šrot, za kterým se ani to dojezdit nedá. Jo, takže ABS-ko, jo, steering, tam si dám normál, trakce si nechám, stability control určitě, shifting jasně, driving, grind, braking, damage, jsme tak, tím, kluci, co jsme to najali teďkon? Tak, na co jsme to jsem poštělovaný, doufám, že to bude stát za to. Dobře. A ten Mergel se mi hodně líbí, tyjo. Ještě tu SPZ-kou takovou bych si klidně zaplatil, kdyby to u nás šlo. Tak u nás si může dát tu SPZ-ku, ne? Svojí snad. Lenže nemůžu tam mít jenom 4 znaky, musí jich tam být dost víc. No jo no, to víš, to je hodně smutný. RG píše, že zrovna vymotal v kole štěstí Subaru. A tak tomu přeju, já měl takovýho hnusnýho Chryslera a hambamu teda, ty vero. Ale jak je ruční brzda? Ačkem. Já teď teda marně koukám na to, co teda tady... Jo, no logicky, když mám za dokolku a dám ručím brzdu, tak to asi nikam nepojede, že jo? Nemělo by. Tak, dal jsem závod na to, jestli teda vidíte. Jasně. A to gumuje to auto. Tam je ta síla prostě. Ano, teď se potkali dva terokreténi, který oba jeli ve prostředku silnice. To je úplně ideální. Já jsem ho naboural taky. To je úplně ideální, ty vado. In 300 meters... Jaj! Já jsem to přejel. Ty jsi matlák ještě větší jak já, ty jo. A RJ taky. Tak ty tam máš tady Ingrid, to je ty vado navigace budoucnosti. Jo, teď konci jsem dělal sám duši Lindro, že prý ruční brzda je to, co má furt zatažený. Jo, ty to tam dneska budeš mít těžký, hele, na tomto Twitchi. Já příště budu streamovat to kadě boudy, tak hleda. Musíš jít na Facebook, tam se ty rypalové to nedržej, ty vado, on chodí Lindros a spol, víš co, jenom... Na ne. Ten... Sorry, já jsem trefil auto skoro. Ty jsi mě utopil. Ale můžu já někoho pozvat? Určitě. Není na to tam dát zrychlovač. Aby si se mohl rozjebat. No, busy. A jak já ti pošlu pozvánku? Já doufám teda, že do koopu nejdou pozvat jenom 4. Teďko teda si nejsem úplně jistý. Invite to a game. Tak. Zkus to pozvat, uvidíme, kdyby šli do koopu pozvat jenom 4, tak když tak to přepneme na klasickou online tu, online sezónu. Jo, ne, dobrý, můžou všichni. Bizic se k nám snaží připojit. Aspoň teda mi to tam teda ukázalo. No, to je v pořádku. Mám teda na něj teda zkusit počkat. Asi bych mohl, si myslím. Kde jsem?
Kde jste vy? Já jsem tu a kde jste vy? Jo, ještě koukaj, ještě 200 metrů, aha. Už se k nám připojuje, not in leader season. Já ho tu vidím, teda, ale... Bohužel plno píše. Aha, tak ono to jde do koopu jenom pro 4. Tak to založíme teda online teda dobrodružství. Tak vyhoď počkejte. Toho z duba. To stejně někdo cizí, řekl bych. Myslíš? No tak jako nikdo se na chatu nehlásil nikde, že by to byl on. Tak jako já ho teda vyhodím, jo, teda, ale... Tak jako se teda když tak omlouvám. Někoho teda vyhodím. Dobře. Už? Napušlo novou pozvánku. Hot Wheels. Kurňa, jak ho pozvu toho člověka, když ho nemám v přátelích? Počkej, já ho tady vidím v té sezóně. Jo. Teď jsem vykopl z duba, takže... Jo, aha, tak to byl někdo. Dobrý. Tak to se omlouvám teda. Mají tu klub, teďkon... Jo, tak vykopli jsme někoho, jo? Někoho asi jsme vykopli. Ty vole. Jsem netušil, že je to jenom pro 4. Ne, v pohodě, tak já založím tento nonc, já založím... To jsem tak zlej teda. Tak se omlouvám, já jsem netušil, že to... To je dobrý, on to chudák neví. Já jsem trošku ztracený v tom onlineu toho. Já jsem počítal, doufal, že to bude pro víc lidí jak 4. Takže to ošetříme, aby to bylo pro víc jak 4, nebo? Já teďkon jsem dal free roam, takže to je jakoby... Tam by to mělo být bez omezení, teda doufám. Protože nechci zakládat privátní skupinu. OK. Takže čekám, jestli najde on free roam season. Já ho pozvu ještě teda do hry jednou. Tak kdy tu je teď, jo, koho teďkon? Toho z Buda, z Dlbu. Hledá. Já už ho pozval, už jsem poslal pozvánku. Tak snad to půjde. Tak a já doufám, že vás to přehodí za mnou, teda když jsem byl teda lídr skupiny. Jo, tady. Tak to se omlouvám, z dobu 74 omlouvám se velice, já jsem úplně zapomněl na tom začátku, že se hlásil do hry. Tak, to je mi podobný. Tak, hele, joining season a já vás teď teda budu muset k sobě teda všechny teda naházet. Jo, RJ už tu je, jo, vy jdete teda za mnou, výborně. RJ, brzdu, ano. Ano, a tady to by teda mělo být teda neomezený, teda si myslím. Tak, výborně. Teď už to sam bude v pořádku. Doufám teda, se ještě podívám do toho, do... Horizon Group. Vidím, že tady je zdup na čekačce. Že by to zase nešlo. Ne, to musí jít. Teď si pamatuju, že jsem jezdil online někde tyvado bylo, já nevím, x tyvado lidí. Horizon Group to ukazuje 5. Mně. Já tu právě vidím 4, já tu vůbec nevidím toho. Já to tu vidím, ale nevím jak to udělat. No in friend, leave the group and return to Horizon solo. No je tady not in leader session, no? Tak to bychom to ještě museli udělat teda Hot Wheels Online Adventure teda ještě jinak. Tak to zkusíme takhle ještě kluci, jdem teda ještě jednou teda přehodit sezonu. Zůstaňte se mnou, nikam nechoďte. Nebo respektive si všichni pamatujte, že máte jít ke mně, když tak. Protože jako to musí jít, Ivaro, jakoby to je opravdu, já jsem jezdil z té skupiny, kde bylo, já nevím, 12 lidí nebo 10, nebo já nevím, teď ale rozhodně víc než tady 4. 4 mají být právě jenom na tu kooperaci. Tak co je? Ale můžeš ho pozvat ty? Případně. Jestli ho budu mít,
tady v posledních hráčích, tak určitě ho rád pozvu. Já sebe troubíme. Už se někam připoješ nebo co? Hledá mi to online sezónu. Aha. Už. No. Tak, jenže tentokrát nevím, jestli vás to tam hodí nebo nehodí. No, jdem za tebou. Ježíši Maria, co se to tady aktuálně hraje, ty vado? Já si mám vybrat auto, ale S-kový. To neblbněte s tím, já nejezdím. Ježíši Maria, ty vado, ten online adventure asi nebude moc košer. Nějaká pěkná udinka. Ne, jste tu, paráda, výborně, konečně. Jo, a tady pojedeme to, co tady nastavuje hra klasicky, no. No, jsme tu všichni, výborně. No, fajn, no, takže teď konci zajezdíme opravdu úplně global, takže teď už žádný drivataři, teď už žádný takovýhle tady trdlkování, teď už prostě jenom. A jedu teda na ten cíl, jo, nebo kam? Jo, jeď. On by začal, i kdyby jsme tam nedojeli, ale máš za to nějaký body, když tam dojedeš. Aspoň si ukážem ten svět trochu. Jo, no jo, tak s lambem se to tady frčí, panečku. Jestli ty auta po těch nitrech nějak blbě ovládají teda. Ups. Jsem začal tady prohučel ty varo kolem mě. Jak jsem začal brzdit jako docela včas, ale bylo to pozdě, no, evidentně. Jinak bacha tady vlevo, jo? Jo, koukám na to zrovna teďkon, kudy kam. Hele, kdo to jako řídí teďkon? Online Adventures, to jsou myslím závody vybíraný klasicky vybíraný... jak se tomu nadává, jakoby hrou. Myslím si, že online adventures nejsou vybíraný jakoby nějakým členem skupiny, jo, prostě. Hustá zatáčka, boom ho. Tak, destination. Event reached, ano. Jsem tu taky. Já jsem říkal, že něco dostaneme. Drátem do voka. Jinak já koukám na aktuální stav na... Aha! Tak já jsem na Facebooku asi dostreamoval. Jak to? Computer Kicks? Obávám, že se asi dá streamovat jenom hodinu. Protože mi to tady ukazuje, že online vysílání skončilo. Já jsem nic teda nevypínal teda, to sorry. Ne, on si zase ze mě dělá? Ne, mě normálně tady zkouší, ty vado, normálně, no ten Facebook, ty vado. To víš, že jo, zkouší mě, ty vado, zkouší moji trpělivost. Kecá, prej to furt jede, normálně. No jede. Kecá. Lindro spíše, že prej kecá, že to jede. No jo, Lindro se chytrý jak naše Troingrid, ty vado. Což je zajímavé zjištění. Ano. To nebo nějaký příbuzenský vztah náhodou. Ty jsi první? No, dlouho nebudeš. Neboj. No, protože jsem zachrápal na startu. To špádí je s Bohem mé vzácné dámy. No jasně, všichni mě předjíždíte. Ah, buzeranti. Kluci, kde jste? Co ti to machruje, když máš takovýhle auto? Ty jsi si taky mohl vzít. Ty kde se tu vzali, tady nikdo nebyl. Skoč, hlavně tam doskoč, tyve. Jump, little bit high, jump. Jump, everybody! Everybody, put your hands up in the air. The roof is on the fire. Vůbec nejedou, člověk, aby je tu všichni rozboural, tyve. Hele, víš, co jsi se naučil u těchto rusáků? Že je mám všichni drtit. Tak, přímo na direkt. Se mnou to jinak není, já jsem odkojený flat autama, takže jako... A burnoutem samozřejmě. Jeli. Ano, výborně, teď se mi to roztočilo, takže mě každý dojede. Wunderbar. No.
A první místo je nenávratně v Koželuhu, ty vole, někde. Ale co dělat, když se netrefím na tu správnou plošinu a jdu jinudy? Jo, dobrý, to je náš kolega, tak to je dobrý. To mi nevadí, když to předjel. Jak se všichni teda odpojujou? Mi přijde docela to vtipný. Tak já nevím, tady nejsem tak hroznej, ne snad. Jedu jako vždycky. Vždyť seš tady veprostřed. Ale možná se někoho dotkne, když třeba do něj strčíš, no, i když tady jako v Horizonu si myslím, že... Jako tady se snad nehraje na nějaký tohle, ne, tyjo, tady se prostě jako jede tady to na prostě... tvrdo. Tady to je od toho, si myslím dokonce i. Přesně, žádný slečinky tu stejně nesnesem. Ty víš, že běžte všichni pryč, jako my si tady jako vystačíme jako v pěti, klidně, ahoj. Jažeši Maria. Jaká divočina z toho auta. Jo, to víš, že ahoj. Jaký divoch mě teďkon tady chtěl předjet, a nějak mu to nevyšlo. Na dvě kola. Nejeli jsme tuhle trať náhodou už? Jeli, teď jsem to říkal, že už jsme jeli. Tive, brzdím jako trouba a ještě se to stejně rozbije, touto. Kudy se jede tady, prosím tě, doleva nebo rovně? To vyjde úplně na stejno. Ale já vždycky jezdím rovně. Ty brďo, bezic ty varu na to dupnul, jak? Ty já jsem jako druhý, třetí jo, no to není špatný. A bezic nějaký docela skiller, ty jo. To na to dupnul, ty varu normálně úplně, jak? Hele, pele a... A najednou nestíháš, viď? Ne, nestíhal jsem mu teď, mám opravdu ne. Nissan GT-R, no jo, no. To se pozná, Japonci, no. No, moje krásná Audi R8 byla úplně trapná teda. Já si myslím, že ale jako teda dnešní, jak bych dneska nazval náš klub? Náš klub Xko Xbox Web, nebo X-Team, takhle. X-Team. X-Team. Náš X-Team jako obsadil pěkné příčky, jako. To jo. Vydrtíme to tady a... Total? Dejte mi něco hezkýho konečně. Se mi to tak odřelo to auto, hezký. By mi asi docela sralo, kdybych ho měl takhle odřený, tyjo. Ve skutečnosti? No. Aspoň ti to nikdo nebude krás, víš co? Jo, už to bude obuchen ze všech stránek popelnice. Na tom něco bude. Vyhlašujeme pátrání po modrém Audi R8. Poznávací znamení je celé na sračky. No, jinak pojedeme další šampionát. No, teďkon už nás čeká teďkon poslední šampionát. Respektive poslední část šampionátu. Tak, zase na závod. Musíme všichni. Ty vole. Tady teďkon to rozkrosil. Já jsem dostal taky solidně na ložíno na začátku. Od všech těch bláznů. To byl asi někdo, koho se dotkl předtím něčí jízdní styl, evidentně. Tady si nikdo nic nedaruje. Ne, tady prostě jdou do tebe, natvrdo. Takže se nemusím cítit kvůli tomu špatně. Ne, tady tě nikdo nebude tady vyhrožovat. Že si tě najde. Banáne, zatoč ty je. Jo, tam je díra. Ty jsi chtěl tak vehementně dostat přede mě až... Že to mi to přišlo, že jako to, že jsem se tam vešel krásně. To každopádně, ale už akorát nějak... tam chyběla ta zábrana. Mimo. No to fakt hezky udělám, tyjo, ty hot wheelsy. Takže takhle jako po hodně hraní můžu jenom doporučit. Za 142 korun ještě aby ne, tyjo. Tak jako jinak... já si myslím, že jako by to, jako celkově, víš co, jako v době, kdy to vyšlo, tak když si skoupil vlastně ten, jak se tomu nadávalo, ten expansion pass, tak ten vlastně stál kolik? Ten stál myslím 900 a měl jsi tam Blizzard Mountain a Hot Wheels. A jako zpětně můžu říct, že jako obě ty rozšíření prostě za to stály. To jo teda. Jinak Facebook prohrává 5-10 s Twitchem, takže Twitch vede 3-1. A zatím se furt neblížíme těm 30 lidem, kterým jsme slíbili, že když bude 30 lidí, že budou nějaký dárky. No, hlavně Ingrid, ono to totiž ukazuje docela jako divně, já tady teda vidím, že nás teda sleduje na Facebooku 8 lidí, ale to je úplně jedno. A to drbe pes, kolik to je. Každopádně do 30 daleko, jak ty správně říkáš, tak vy prostě nechcete nic, no, tak jako je to váš problém, že jo, jako my vás přemlouvat nebudeme, jako. Přesně, no to jsme se pokoušeli v úterý a bylo to houby platný.
Tak, myslete na to, třeba jen když koukáte v televizi, koukáte třeba na nějaký formule, dostanete za to do kuloví, tam nějaká banda tupců, ty vado, jezdí tam hodinu a půl to dokola pořád, vy se to modlíte za to, aby se to vybourali, nic se nestane a prostě tady máte ty vado adrenalin v přímém přenosu a závodníky v českém to jazyce, co byste víc chtěli, jako, co, už nevím. Tak a takový výmluv, jako jo, RJ píše, že v úterý neměl steep, to jako, no. Výmluvy nebereme. Ono nás to asi rozháze. Jo, ty jsi v jiném týmu. No, to je dobrý, já jsem nastrčený v jiném týmu. Záškodník! Ale jak to, že byl tak rychlej, bys? Protože má ten, že má čtyřkolku. Což já taky. Ale ty máš taky, myslím. Jak jako jsem minul checkpoint? No, jsem minul checkpoint, no. Jo, nás bylo víc, evidentně. Dávej. A celý náš tým. Dobře vám tak. Sakra, tady ty zatáčky jsou až moc ostrý. Tady se to nedá kropit v plný. Ty vole, ono to tady jako neukazuje moc, ale jako kujec, ty vado. Tak ono ti to jenom nepustí, než je ten závod. To je hezký, ale já se nechci vracet na checkpoint. Tady je zase konec mapy. Do hry, ježiš, černá obrazovka, co se děje? Černá obrazovka, co se děje? Error. Dobře, to byl krásný čelňáček. Ingrid ti asi přebouchla spojení. Asi. Indiáni vytrhali koleje, jo. Ty vole, kudy jedu? Teď já jedu úplně někudy blbě. Co se děje, sakra? Je, co se to stalo? Doleva. Pomoc. Kluci, kde jste všichni? Za ně neptej, mám být prostej? Tak dobrý, já si to domyslím. Ještě víc než teda normálně. Tudy, bacha, tady je sráz dolů. Kdo vůbec z našeho X týmu jede se mnou v klubu? No dost, akorát ty seš teda vystrčenej. Akorát já, no tady... Zídím, koukám, asi. Jak píše Ingrid, slabší to dává automaticky do druhého týmu. Ta je ale urejpaná, viď. Je, dneska má nějakou, no tak ne, že by jindy neměla teda, ale... Co, Ingrid, už máš chlapa? Třeba by tě to srovnalo. Ne, ona randí jenom s tou, s Cortánou. S Cortánou. A nebo s tou s Halo, ne? Víte, je to ona, Cortana? Není, ne, jo? To Cortana, když to Microsoft pojmenoval právě podle ní. Aha. Ty vole, držte do hubu, strapuješ naši redakci tady. Což tam, že je Microsoftí, ale... Tak já jsem Halo nikdy pořádně nehrál. To není úplně značka, která mě táhla teda. Já vím, ty máš Halo od přírody. Doď. Jsi takový nebeskej. Tak to jsem si mohl teda dneska streamovat sám, ty vado, jezdit si tady sám. Jezdíme všichni. No ale jako já jsem tady sám, že jo, jako by na svém streamu. La la. Teď co na nás koukáte na Facebooku, ale... no, tak sorry. Ne, nezaplište si nějaký demo tady technologický, jo. Opravdu tohle to jsou závody. Já tu nejsem nějaký, který by tu projížděl trať a do pr... Co jsi to za křik, no, to víš. Dobře ti tak. Já jsem ještě neobjel ani první kolo, jo. To snad ne, tyjo, to už jedu půl hodiny. No, tak teď jsem teda na tom dobře, no. Ty jsi dobře rozsekal, viď, no. Nevadí. Hele, ti radši budu tlumočit, co Ingrid o nás řekla, jo. Ale mě je to úplně jedno. Že prý má chlapi dva, jeden je blbý a druhý blbější, jo. Náhodou. To mě absolutně neuráží. Ne? Tak v pohodě. Mně se to trochu dotklo teda. Mně se to nedotklo. Ona to holka, no tak tam to nemyslí, co ona to má popletený no z těch všech upgradeů. Ono když ti teda přehrávají software třikrát v týdnu, tak... Kde teda odrazit? Si snažíme naučit, aby byla hodná, furt se nám to jak nedaří. Tak. Asi hodíme zpátky na Windows 95. Tak. Já bych dal ještě nějaký tohleto, možná na DOSu, že by to bylo lepší. Jo. Na DOSu. Ano, milé děti, MS-DOS býval systém operační.
Já si myslím, že na Ingrid je i ten Commodore, to je moc slávno to náročný. Ale je docela interaktivní, to je jako fajn. Jo, to jo, tak jako teda pokecáš si s ní, jako víš co. Ale mě to taky přetrapný, jako protože závodím, ale nikdo tady kolem není. Jako ono hlavně na takovýhle, ty vado, ta trať je sakra dlouhá. Ono na takhle dlouhý trati se ti, jakoby ty lidi strašně rychle teda rozprsknou, víš co. Takže pak jezdíme sami vlastně všichni úplně. No. Na to, že se tu dávají body za to, že někoho předjedeš. Když tu nikdo není. Když tak jako... Já jako na radaru vidím nějaký tečky předoven, že ty jsou tak daleko, že prostě bez šance. A jako nejsem poslední, to je fajn a ten... A vyhrajete, protože ten modrý tým je tak trapnej, že... Tak proto jsme tě taky do něj to roztrčeli, že jo? Dík. Já vím, že jste chtěli, abych vám to nekazil, konečně jste taky vyhráli. Tak. Já vím, ty jsi to vlastně dělal pro kolektiv, já to chápu. Já jsem se přesně obětoval jsem se. Je vidět, jak vám teďkon chybím. No to každopádně, hele. Ale tak jako přispěl si svýma bodama, no vlastně nepřispěl. Ty jsi vlastně předjížděl akorát to svoje. No, evidentně. No a hotovo, no tak to byla paráda. Taka monsta, ty vado. Tak jako dobrý no, ale úplně dobrý asi ne. Tak dobrý je za tři no. Tak to nebylo ani to, protože máte 16 sebů, dáme 400, tak jako... Kvalitebný. A co to s náma udělalo teď, když jsme všechny eventy dojeli? Bude další turnaj. Tak je to jenom furt dokola, tady můžeš strávit třeba celý den. Nebo dva. Nebo tři klidně, sice se ti potom začnou opakovat tratě, ale... Závodníci se ti budou vždycky měnit. Ty vole, těsně ponty, jak mi utek. Já jsem dostal teďko McLaren. Nic moc, nejezdím s ním. Ten by jsem tak chtěl. Mám A, Bizic má dobrý bodíky, čeče, ten to tam natankoval, ty vado, jak... Druhý místo, dobrý celkový. Kolika ty jsi byl ty celkově? Osmej. To není špatný, kolik nás jelo? 12. Aha, jo a teďko můžeme to hlasovat. Kluci, co dáme? Nevím. S-ko, S2. Tak S2? Dobře. Všichni dávají S2. Tak my našima pěti hlasama to snadno ovlivníme, viď? Tak víš co, tak jestli kluci poslouchají, jakože asi jo, tak ty vado, to máš no 5 hlasů, že jo, tak... S tím už můžeš teda vyhrát volby. Kdyby si byl, nemusel bys být Miloš Zeman, no. Tak se podívejte, pánové. Kdo urážet nebude? Ne. Nebo na vás zavolám pazy. Nějakou. Já jsem ti říct, že nebo dostanete do pusy. Pazy. Horizon Central, no výborně, OK. Jajaj, tak starý s tím nerad jezdit tady s těma autama. Ale já tu toho moc nemám ale na výběr, tak si dám Lamborghini teda asi. Tohle není dobrý. Na S2... Tady jsem poslední, to je jasný. RG nemá na S2 auto, no to jsme na tom úplně stejně. Jako bez zaplech asistentů, ty vado, tady s těma autama už nejezdím, takže to je... Zapínej. Ne, pod mojí úroveň, radši poslední dojedu. Ale bez asistentů. Ne, zapni si všechny asistenty. Toho boda nebude, aby Chaos jezdil s asistentama. No tak my víme, že Chaos umí dělat polepy, ale to řízení, no tak... Hele, nech si keci, srábotko. Nezapne si asistenty. Hele, hleď si radši svýho to do řízení, ty. Vagabunde. Jo, dobrý, tohle Ferrari jezdí pěkně, s tím se dá. Ty vole, ale teda zvuk to má teda brutál, ty vole. Já mám nějaký kosmický auto, ty vole. Teď jsem tam nestačil dojet, heavy dilini. To se nedělá tohleto, já jsem tam nedojel. To jsou řeči a... Soudružko, oni to zapli bez mě. S čím jede Bizic? S 911. Ty máš co? Vemeno, výborně. Tak s čím já bych mohl jít s jiným? Konečně se nás čas sobě rovnýho. Přesně. Tak jako už? Už?
Už tam budem. Už tam budem. Přijdej, přijdej. Hyperloop Medium. Toro. King Kong. Já už jsem si, že pojedeme o nic. Proč mám King? To já nevím. Jo, aha, oni do mě mají strk... Ne. Jo, to je tohle, vysrte se na mě, kluci. Nikdo do mě nestrkejte, to rozsrte na mě, ty vado. Já vás varuju, kluci. Nechte mě. Počkej, co mám jako dělat? Musíš strkat do těch, kteří nesou to do králové. Aha. Což je teda náročný, protože teďko nevím, kdo je kdo, ty vado. To bude se říká naprosto anarchistický tento režim, ty vado, Be a King. Jo, ono je to takhle ohrazený, aha. Tam už pak dál nemůžeš. Jo, koukám. Kamen, jasně. Ježíš, kam jedete ve mená, tamhle na druhé straně. No, to je mod pro mě tohle, ty je. Hele, já jsem tady ten taky nikdy, teda dvakrát nemiloval, jako. Takže si z toho nic nedělej. Ano, teď jsem se tu zasek na kameni, to je taky dobrý. Do prdele, teď to nevyšlo těsně. Jsem tu na kameni a nemůžu se nikam hnout, takže taky dobrý. Kde jsi? Na šutru. No a teď... Fakt jo, a kde ale? Pomůže ti, když ti řeknu někde na mapě, je dobrý, už jsem se z toho vymotal. Jsem ti chtěl postrčit a... To věřím, to tě rád děláš. Já si toho vždycky rád cením, to jako každopádně. To je blbý mod tohle teda. No jako tady na tom, tady s tím rozšířením jako teda mezi náma docela jo, protože to tady skáče jak... Sakra, teď mi ujel! You are king, aha, neujel. Hele, jako co je cílem tohohle modu? Musíš být co možná nejdíl king. Jo, tak já jsem king ještě nebyl, výborně. Protože nejseš to do rytmus, víš co? Naštěstí. Ten je vychcanej tam, ten jak to bere ty vada tady utkuje při kraji té mapy. Manečku, dej. To má fištrůna. Jo, jsem král, jupí. Co teď? Ujížděj. Netrefil. Nevím, ty ostatní nejsou vidět na té mapě, aha? Ne, akorát král vždycky. Jo, to vyšlo dobrý. Ten atentátník, který tě chtěl vzít, zleva jsem byl já. Kulový s přáskou. Jo, když myslíš. Ty bys mě nechytil, nic bych řídil jednou rukou. Já možná ne, ale ty jo, ostatní. Jo, už jsem to ztratil. Chyť ho, jdeme po něm. Kam jde? Jo, tamhle jde, aha. Proč jde na druhou stranu? Protože třeba jdeš potom do druhým, co já vím. Cítím jak žába na kameni, tyjo. Jinak jsem někde četl, že prej má Forza Horizon využívat vodu ze Sea of Thieves. Když tak na ní koukám, tak možná na tom něco teda bude. No, možná jo. Já mu nadjedu. Já jsem tady teďko zase na šutrech a na berušku. Na želvičku respektive. Ježíš, brzdím. Jinak já zdravím všechny pozdě příchod... Pozdě. To není to prkený... No jasně, super. Později příchozí. Ano, jestli jste si nás zapli teďkon, tak se právě díváte na to, že se tady chceme stát Kingy. Já se snažím vyjet. Bře, vemeno se mi zaseklo. Už. Zatím si tu připadáme, že ty vemena máme všichni, takže je to úplně jedno. Díky bohu, už to za chvilku končí. Teď jsem ho skoro měl, ale nejsem úplně špatný, pátej, tyjo, byl jsem 38 sekund King, no tak to je paráda. Díky, jsem čekal. Tenhle režim je tady v těch podmínkách značně náročnej teda. Takže ještě jednou všichni vítám, sledujete XCO TV, hrajeme Forza Horizon Hot Wheels rozšíření. Se mnou je tady Chaos Theory. Zarec. A pak jsou tady spousta lidiček, ještě, kteří se zapojili během hraní, takže jestli máte chuť ještě se připojit, nebo už budeme měnit hru, jak jsme na tom 4:9. Haló? No já tě poslouchám. No já se ptám, jestli už budeme měnit hru, nebo jak jsme na tom.
Ještě teďkon dáme jeden závod, já chci dát s těma vopičákama ještě jeden závod. Posunul jsem se na krásné šesté místo. Jeden závod, jeden závod. Já jsem pátý. Se mi nepáčí. To jsem hned za tebou. No neříkej. Hele, před tebou ten týpek má 381, to je jako level? Ano. To jako jde? Hele, jde. Tady si myslím, že to končí v oparu až 999. Pokud si dobře pamatuju. Ejte, ty vole. Proč nejdou ty lidi? Jsi tam honí PR u toho, nebo? Je to možný. Event reached. Dám si péro za klobouček. Ještě dojedeme tady to a přesuneme se na split second. Kdo chcete, tak se k nám samozřejmě zase můžete připojit. Tam by se serverema a celkově s multiplayerem neměl být problém, koukal jsem na to minulý týden a bylo tam lidí až habaděj, takže si myslím, že tam vzhledem k tomu teda zaplať pánbu, že tam furt fungují tato servery, to úplně se to divím, že ještě u tak starý hry někdo drží servery, takže aspoň díky bohu to za EA, to veď. A díky Disney, že je tam ještě nechává. Tak, Disney jsou ty hodný, ve spojitosti s EA určitě. No to každopádně, EA už nám nejednou překazila stream. Zrušili, no to je pravda. Tak Ingrid vyhodnotila nejnovější výsledky a Twitch vede 4-1, protože je to 4-12. A díky za promo, Ingrid, protože slibuje, že budeme streamovat minimálně 3x týdně. A budeme rádi, když nás budou chodit lidi, to určitě budeme. Okelu. Co to za kurňa je za mod? To je zase infekčňák tohleto asi. No to je to samý, ne? Více méně. You are a survivor, ever the infection. Jo, aha, takže já jsem, musím se vyhýbat infekčňákům. RJ je ten, RJ je infikovaný, takže nesmí do tebe vrazit. Aha. Nicméně nevidíš ho, takže... Vidím, infikovaný. Samozřejmě, že se infikovaný rozšiřujou, takže čím je jich víc, tak tím seš víc v presu. Na tomhle je nejlepší, že tohle je takový no tento režim, kdy... Je ti ta mapa teda malá pomalu, ty vado. No potom už určitě. Proč jsou zatím infikovaný jenom lidi tady od nás? Ty na to koukám, že asi teda je nevidím ty infikovaný opravdu a že ty puntíky na mapě jsou ty lidi zdraví teda. Jsem ti to říkal, že ty infikovaný nevidíš, ty mi neposloucháš. No, poslouchám, ale nevěřil jsem ti. To je dobře. To je v pořádku. To je takový Battle Royale ve Forze tohle. Tak co, kde jste vy nakažený? No taky nevím, my tu s Bizem tu čekáme a nic se neděje. Teď to mě bourá, teda bych jako jel. Tak já teda pojedu. Já se jdu infikovat, jo, tohle mě nebaví, já jsem vždycky byl zlej. Jo, tady je dole infikovaný, hej. Oni to mají chudáci nároční, no. Mě zjemu, podle čeho to vybírá tu infikci. Ale asi náhodně, třeba se předtím flákali hodně. Třeba si... A už jsem taky infikovaný, výborně. Ty jsi se nechal. Jo, nechal no. Zajel jsem schválně na konec silnice, aby mě někdo přijel infikovat. To zní děsivě, tato hra. Ještě když to takhle podáš. No, tak jako, co chceš jinýho dělat, jo? Já jsem tam tak stála a nechala jsem se. Ano. Sundal jsem Takamasotu, to má za to, že mě předtím porážel. Opičák jeden. To je ten s tím levelem 300 milionů, ne? Uvek. Výborně. Jo, ty brďo, na to, že to je Ferrari FXX, ty vado, tak teda to vyjede vším, ty vado. Tak. Ta-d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 a. Jo, vy kempíte táme nahoře, jo, vy sračky prvomájový. Já si tam pro vás dojedu. To se můžete vsadit. Odoláváš jo ještě pořád? No zatím jo. Teďkon se RG mě snaží tady dostat, ale nemůže na mě.
Střádám vteřinky. Tak Jinak ti samozřejmě, to je říkám. vždycky to nejdůležitější. Ono Pokud nejde, máš dobrý tohleto. kemping, tak. Koukám, že inaktivita se tu nenosí, to je docela dobrý zase. Když moc dlouho stojíš, tak ti to jakoby vybudí. Jedeš někam? No, ty jedeš za mnou? Ano. Aha, tak tě vedu tady ještě k jiným neinfikovaným. Tak pojď. Jo, ne, že... Aha, dobrý. Jo, ten radši spáchal sebevraždu. Živýho mě nedostanou. A tak možná, že jo. Já už to toho nechám, zaslouží si zůstat do konce. Za to, jak jste to tady drželi. Děkuji. Ty jo, dobře mi. RG chudák byl první infikovaný. Tak když ono s tím teda začínáš, tak je to takový blbý. Achievement rare, ty jo. Tak. Vina online race to receive 100 000. Já si myslím, že teď se budeme moc teda už konečně moc pomalu pře tento nonc přeonačit zase jinam. No, tak půjdeme na split second. Určitě, určitě. Haleluja, haleluja, haleluja. Tak jo, tak jdeme to změnit. Určitě, Takže určitě. já Takže poděkuju klidně, kdo si všem. nás posloucháte, kluci, kteří jste s námi jeli, a Ano. jestli máte split second, tak. Hurá tam. Takže se omlouváme, respektive teda se omlouvám, že to tady teda ruším. Si sem nejdřív vyjedu do solo režimu, ať to úplně. Jinak RG si vytočil aso Martina. Gratuluju, a teď mu taky jdu teda o něco točit. Je. Nevím, co dostanu. 10 tisíc. Výborně. Tak zkusíme po druhý tutovku. Tutovka, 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 tutovka. Vauxhall Lotus Carlton. Ano, tohle auto mám rád. To se mi líbí. To mi nevadí. Tak, šup ze hry ven. S kým už se neuvidíme ve split second, tak děkujeme za to, že jste s náma jezdili Forzu. Moc si toho vážíme. Sorry ACD, my jsme si Forzu teďkom tady skoro hoďku a půl jedem, takže i pro ostatní, aby jsme slibovaný dodrželi to, co jsme slíbili. Tím vlastně naplníme svůj kalendář, protože Split Second byla jednou z věcí, kterou jsme si původně mysleli, že ukážeme na 100% milionů. Ono se to trošku změnilo, ale Musíte se ukážeme si cítit teď. nějak špatně. Myslím si, že vzhledem k tomu, kolik režimů a kolik rozšíření má Forza, tak si myslím, že si můžeme ten Horizon klidně zase někdy připomenout. Jo? Jako to si myslím, že úplně není problém a můžeme si z toho udělat, když tak takovou malou tradici. Třeba se, já nevím, jednou za 14 dnů vždycky u toho potkáte, rád si prostě online s váma. Není problém. Jako myslím si, že tady je opravdu dost velký potenciál u toho a vzhledem k tomu, kolik má Forza prodaných kopií, tak se vždycky najde dost lidí, kteří by si s náma zajezdili. To můžeme ty multiplayery celkově projíždět, že jo? Určitě, a nejenom tady ty Forzy, že jo, můžeme dát i klidně sedmičku, tam teda ty multiplayery nemám moc rád, ale Já jsem myslel budiš. teda, že nemusíme vždycky jezdit jenom auta. Ano, samozřejmě, máme toho k dostání haldu. Já bych si třeba zastřílel občas. Ano, a co nabízíš, respektive co, kam bys rád? Já bych šel klidně na první světovou do Battlefieldu, nebo můžem Titanfall. Nemůžem, jako Titanfall, tu hordu umím si to dost dobře představit v nějakých, já nevím pro kolik je to lidí teďkon, zase abych neplác nějaký zbytečný číslo. Ale 4 lidi určitě. Rád, že jo. Taky není problém. Helejte, kluci, já nevím, jak se tady potkáme v tom, jak se tady potkáme v jedné skupině, respektive. To tady bude zajímavý, teda teď trošku. Jo, tady. Xbox Live Party. Počkej, Xbox Live Party, setup Xbox Live Party with your friends. To je hezký, já sice chci s přátelema, ale. Jak ta hra vypadá v rukrutě? Nechci vás úplně do party, čeče, teď přemýšlím. Do publiku. Když půjdu do publiku, tak je mi to na prd, protože vás tam nepozvu už potom. Tak jak to uděláme, čeče? No úplně nevím, protože asi se všema ono to nebude propojené, ty přátelé, co jsou na live a co jsou na X360.
Já právě teď konci nejsem úplně jistý, no, ty vado. Budem rádi, když potkáme sebe. Počkej, já tě zkusím dát tady do party. Na Ježiši Maria, ty vole, tak tady já už si to nepamatuju. Jak se tady dávali lidi do party, Kristovo ráno. To bylo tohle. Invite to. Jo, počkej, když já, tak co když si tě takoby tady zkusím hodit do hry. Počkej, vydrž. Zkusíme, jestli to tady funguje po novém způsobu, pěkně. Invite to game, aha. Výborně, tak ono tady nejde pozvat přímo do hry. Ano. Zajímavé. Tak to zkusíme přes party. Poslal jsem ti pozvání. Nezapomeň, že se mačkají ty dva čudlíky. Děkuji. Join party. Chroupe to. To je výborný. Dum, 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 prý připravujeme i hlasování o hry. Cannot connect to Xbox Live Party. Zajímavý, že tě tu nevidím, čeče. No, já ti říkám, že to nejde. Zajímavé, tak to zkusíme jinak, že bychom teda dali private a... Když to je na houby private, to je zase na pozvání, ty vado. Do kelu, to je tady ty prehistorický multiplayery mi vždycky ty vado ničej. Tak. Busy si mě přidal, takže jsme v přátelích pěti, výborně. Ale teď ještě jak se teda pozveme nějak? Máš teda v přátelích všichni teda, který teda jezdili teďkon? Mám akorát Busyho. Busyho, A RJ. A už mám i z Duba. Z Dubu. Ten tak už taky. Vyjít klasicky a pozvi nás teda. Kdo má koho pozvat? No ty založ private, dej teda private game. Protože to je na pozvání. Dej teda private game, vyber hru a pozvi nás. No tak jo no. Are you sure? Yes. Já doufám, že to půjde, protože já jsem to ještě neměl úplně vojetý. To moc nevadí, budeš mít akorát menší výběr těch, menší výběr. Takže co, Xbox Live? Xbox Live, ne, dám. Ano, Xbox Live, private game. Mhm. Tam si vyberej závod, myslím teda. Eliminace. Airport terminál, ten se mi vždycky líbil. Tak, a teďkon vás nějak pozvu. Ano, měl bys tam mít možnost pozvat přátele. No, ale nevím jak. Invite, jo, takhle. Invite friend. Puh, a teďkon co? RJ, Bizic, ZD, já. RJ nemám. No, pozvánka poslaná, jasně. Tak, chodí vám, doufám, že vám chodí ty pozvánky, chlapci. Já jsem u tebe. Ty už si u mě, výborně. Ty nemáš RJ, jo, tak počkej, no. Tak já ho zkusím teda pozvat, jestli to sem půjde, ale já si ho sem nemůžu pozvat. Jo, invite můžu, počkej, tak já pozvu toho. Já pozvu teda RJ, jestli teda ještě s náma frčí teďkon. Jo, já ho nemám na 360 asi. Aha. Jo, vole, jo, RJ píše, že to musí sosnout nejdřív. Ukazuje jenom stovku přátel. Ty vole, tak to je luxus, ty vado. Lukas, RJ stejně stahuje nejdřív, jo, takže... Jo, aha, až takhle, dobrý. OK, tak to teda, jsme tu dva teda zatím. To jsme tu dva, tak já ještě obešlu chlapce jednou. Se k nám ještě nepřipojili. Tak, pozvánky znova poslané. Tak uvidíme, zatím jsme tu ve dvou. Dum, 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 dum. To vypadalo to ku podivu docela dobře ta hra. Jo, tak já víš co, zase to... Jo, výborně, ZD tu je. A tam mi píše něco. Nepustí, to je divný. Biziče to nechce pustit. Rádi bychom poradili, čím to je, ale jako tak u takhle starý hry těžko říct teda. Píšu divný. A RJ jo, čteme to, prosím tě, čteme tě, tady vidíme, že to instaluješ teprve, no.
Jo, teda, ty to teda čteš, já Já jsem to, tak já to čtu. v konci světa, Nemůže takže to být problém s NATem náhodou? teď nečtu. Tak já nevím, tak co s tím? A teoreticky ke mně byste se měli připojit všichni, protože jako... Tak ty jsi byl vždycky bezproblémový, jakoby na připojení, takže... Díky Ingrid, už mi to taky došlo, že nemusím psát, že mu to nejde. Že nemusím Bizičovi odpovídat úplně na to, co mi píše, ale... No tak nic, no, tak asi půjdeme ve třech, když to nejde. Tak to zatím dáme ve třech, no, když se nedá svítit. Já si teda přizpůsobím auto, protože nevím, kolik máte na jezdínovi. Jestli si můžete vzít nějaký lepší auto, já jsem teda toho taky moc teda najazdil. Nic, jdu to odstartovat a uvidíme, co se stane potom. Tak tímhle tím bychom to měli odstartovat. Jo. Brum, brum. Ve třech to bude zajímavý. No jo no. Omlouváme se Bizimu, prostě to nejde no. Neudělali jsme to schválně. A nebo... Ne, neudělali, výjimečně ne. Nemusí se taky ke všemu hlásit hnedka. A je to dobrý, že to doplní Al, teda aspoň. Jo, to každopádně. Jinak se předem omlouvám každému, koho když tak sundám, jo. Ty, Neberte si to osobně. ten se s tím počítá. Nebereme to osobně, ale jenom na svou osobu. Tady by někdo lehce pomohl třetímu místu. Aha, já jsem poslední, s tím bych měl asi něco dělat, když vzhledem k tomu, že to je eliminace. To bys měl asi, hele. A nebo nejsem, jsem sedmý z osmi, takže někdo ještě za mnou, výborně. Ale jsem by to chtěl s tím něco udělat. Pěkně, tady to frčí, panečku, to se mi líbí. Do prkenýho hrady. Až tam. No, tak asi budu další eliminovaný teda. Ne, nebudeš, No to jsem dáš. poslední no, tak jako danger no, 10 sekund no, vidím no. No tak další, já se s vámi loučím. Ne, moje auto explodovalo. To Není jsem... trochu nefér, že jsem zase první. Zcela nepřekvapivě. No, já za to nemůžu. A přitom mi přišlo, že jsem krásně jel, tyjo. Ale víš co, to se mi na této hře teda líbí, že si dokonce do poslední zatáčky nosy nevěděl, koliká tady dojedeš. No to jo, že pak najednou přišel nějaký ultra master bonus v poslední zatáčce, ten ti úplně rozkosil. Nejlepší byly vybuchující autobusy a podobný finty. Mně se vždycky líbí takový ty, jakoby, no ty mega, když už to máš jako dobitý celý, no ten půlkruh, tak jak můžeš, dejme tomu, třeba poslat, já nevím, že úplně spadne třeba celý most nebo No, takový. že se úplně předělá jakoby trasatý Tak. tý tratě. Teď dělejte, Jedu. čtvrtý, boom. Kolik nás ještě jede? Tři už jenom. Už jenom tří, no. Frčíme, Tam mám si záběr na tebe, na prvního, řekl bych teda. vždycky na to nejlepšího, že? Jako je fakt super, že to doplnilo ty lidi. Tak, děkujeme Ingrid za doplnění. Split second hrajem proto, protože je ve zpětné kompatibilitě a hlavně protože je to zdarma ke stažení v rámci Games with Gold. Neboli v rámci zlatého členství, takže kdo si platíte zlatý členství, tak si můžete stáhnout i tuhle hru zadarmo aktuálně. Ano. A určitě se to vyplatí, protože vidíte, servery fungujou, má to i split screen na jedné konzoli. A tak, takže jako... A kdo jste na Paráda. nás koukali včera, tak včera jsme v druhé půlce našeho streamu měli taky Games with Gold okénko, nebo jak to říct. A v něm jsme zase streamovali Shadow Warrior.
hnedka po tom, co jsme si dávali do Darkness, takže jsme za dva dny projeli veškerý aktuálně nabízený hry zdarma v rámci Games with Gold. Tak. Tak, nevím, kam šli teďkon kluci, respektive ten jeden. To byl ZD, ne? Se nám někam ztratil. ZD se někam vypařil, nevím, proč tebe to připojilo zpátky, jeho ne. Já zkusím ještě i Busyho jednou teda, kdyby náhodou to šlo. Obešleme je pozvánkama, chlapce. Nevím teda, kam se vypařili, ale já stejně musím quit tu lobby, že jo, protože jinak budeme hrát to samý. Jo, počkej, to je pravda vlastně. Ty to nemůžeš přehodit, že? Jo, change event, jo, můžu. Dáme klasický race. Určitě. Dáme nějaký dry dog, ten mě vždycky taky nasral hrozně, takže... To bude úplně ono. A ZD is back. Výborně. Nejstabilnější, jo, přece jenom už, jestli jsou opravdu jakoby nechaný vlastním životem už, tak... Tak. Tak jo, tak jsme ready. Určitě. A jdem na to. Že bez jeho to fakt k nám nechce z nějakého důvodu připojit, nevím proč. Asi je moc dobrý, čeče. Jak pro ZDho nemusíš to lobby opouštět, jo? Stačí prostě jenom zjít to zpátky a... A on tě, když tak Lukáš rád vždycky pozve. Jemu to nevadí. Hele, prej, co ZD, Busy se ptá, co kdyby si udělal lobby ty, zkusit to na tebe se připojit. Můžu to potom nebudu, zkusit, když teda, furt, když teda chvilku vydržíte, než si vás teda ponakládám do přátel. No. Což bude chvilku trvat teda, no v mém případě, trvá mi to dlouho. Lobby údajně neexistuje, u tý mojí, takže tím je to asi jasný. Jsem zachrápal na startu. Já jsem sice nezachrápal, ale evidentně jsem nějaký pomalej teda. Tak tady je to na tři kola, takže... Nejhlavně, že musí dělat driftíky, protože jak nemá bodíky a... Dělejte driftíky, nebo nemáte bodíky. Jo, jak dostal tím jeřábem? Jo, hezky. Já si chudák to rozdílím. Do prd, já jsem se rozbil sám o sebe, Sám si sám. Sám si sám. Přijmi, že to nějak laguje malinko ta hra. Nepatrně. Tak ono, ta hra měla asi nějaký drobný překážky, protože nebyla úplně od prvního dne dostupná. Já musím říct, že teda já jsem jí hrál, myslím, už hnedka druhýho, protože jsem jí, mám jí koupenou od ještě do Xboxu 360, takže hned jak to dali do zpětní kompatibility, tak jsem to zkoušel. Jo, a můžu teda říct, že ten, jakoby, hnedka jak to tam bylo přidaný, tak se mi zdálo, že takový za prvý ovládání nějaký divný a druhý, to... jakoby se tam dost doskakovaly objekty a podobně, takže je dost možný, že ještě to není úplně... Ale proč neschodit komín Lukesovi do cesty? Ale zkus to klidně. Ne, mě právě ho schodili do cesty. Jo, takhle je. Ty jsi zase první samozřejmě. No, no. Je to náročný. Být nejlepší. Já jako nevím, co dělám špatně. Já prostě jedu, mám plynovou páčku rozmáčklou. Už víc máčku nemůžu. To ještě nemám ještě ten nový gamepad, protože ten bych ani takhle nemačkal. A dobrý, tak už první nejsem, no. Vy ujížděj. To není hezké od vás. Čekejte. Já nevím, jestli si pamatuju, že to nebylo... No jasně, tak mě znič. Já jsem si jistý, že to bylo tak těžký. Hele, on si člověk lehce zapamatuje ty věci, takový ty hezký a rád zapomíná na ty náročný, ale taky jsem se teda chvilku zděsil, když jsem to hrál, že sakra, co to je. Ale jako jo, bylo to docela hardcore vždycky. A ještě větší mazec byl ten, ty, jak se to jmenovalo, Ridge Racer Unbound, ty vado, taky byl takový mazec, ty vado. Tam taky obtížnost vymýšlel nějaký Tatar, ty vado.
Tak teď už. Jo, čeče, místa má to opravdu laguje jako svině. No. Není to úplně stabilní FPS teda. Tak to víš, náročná hra. Tak jsem blbý jako on, no asi evidentně jo. Už nejsem poslední, už nic jiného. Už jsem předposlední. Já už jsem zase poslední, výborně. Jsem jako přeměnil tu trasu, kdyby si z toho nevšimnul. Všimnul, ale nějak jsem jako na to nereagoval, že jsem nevěděl, od koho to je. Double wreck, jupí, ale sebe jsem wrecknul taky, no, to jsem si moc nepomohl. Takže teda triple wreck. Triple, ano, ano. Triple wreck. No já už ty první dva nechytím, ani kdybych se za novou chytal. No já už nechytím vůbec nic asi. Možná tak nějakou rýmu, tyhle. Řádě ty kontry. Teď jsem tady dostal dobře, mě někdo wrecknul. Frčíme, frčíme. Tyve, mohlo by to přijat trošku to auto. Mě někdo sebral nějaký válce. A ty průje s tou lodí, ten je úplně monstrózní. Tou hořící lodí. Pluj, loďko, pluj. To je hoří, nevím kam mám jet ani. Doleva. To byl těsný kol tohle. Už zase vyhrál? Jo jo. Jdi se bodnout. Nevyhrál, třetí jsem byl, si dělám srandu prosím tě. Taky nemusím být pořád první. No ať jsem si chtěl otevřít čorkát a... koukám jestli tady nemám někde... Čekaj, jak já si teda, když tak teda bizice teda přidám do přátel. Teď tady čumím do chatu a rozbil jsem se krásně, no. Paráda. Jakže se píše by... z... cz... Jo, OK. Jak je fakt, že na to, jak je to starý, tak ta grafika je super. Jo, to každopádně. Já můžu říct teda upřímně, že se na jednu stranu těším na ten remaster toho... toho burnoutu, protože mě spíš zajímá, co ty opičáci s tím udělají teda. No tomu, že ta grafika byla super i tak, že jo, to jsme vyzkoušeli. Právě, takže jsem zvědavý, jakoby kam to až posunou, nebo jestli tam sem tam přidají nějaký jenom lepší rozlišení a pár efektů z PCčka a hotovo 20, tím to skončilo, že jo. Tak počkej, já zkusím přidat, jestli půjde přidat, já vlastně já zase to nebudu moc tady přes to, no když on je problém, že já tady mám, jak se to přidává přes ty, já vás mám moc prostě normálně, jak tady hledám ty přátelé na tom Xboxu 360, tak přes co ty se ty vado pozdíval do hry? Přes nový dashboard, anebo přes starý? Přes tu hru? Přes tu hru, to je v killu, já mám přes tu hru plno, že jo, takže... Hmm. Ty nový nemám teďko, takže já teoreticky nikoho pozvat ani to nemůžu dalšího, ale... No tak to asi pro dnešek necháme a příště to vylepšíme. Já bych to mohl zkusit invite to... No vlastně nemůžu invite to, kom nemůžu, no. Dobře, když se připojím na tobě, tak já si zase nepozvu ty ostatní potom. Když teoreticky možná jo, ne? Nebo ne? Ty. To nevím teda. Jo, mohl bys si, ty můžeš pozývat lidi. Já taky teďkon tady můžu od tebe pozvat, dáme to do jiný, ale no, jakoby nemám je v přátelí, protože už mi to neukáže. Tak to vytvoř ty a já to pozvu od tohleto, potom od tebe jakože. Dobře, tak teda vylez teda, já to teda založím. Ano, zakládám tady kampeličku teďkon právě, kdo se chce přidat, jste tu vítáni. Jo, tohle dáme třeba. Tam stačí cokoliv, pak se to dá měnit. Jo, jo, invite, tebe bych teda v přátelích, hele bude prdlak, nemám v přátelích ani tebe, ty vole. Já myslím, že jo, už jsme ladili, aby to bylo. Doufám teda, jestli jsi mě neodstranil zase. Ne, tebe ne, akorát bych si občas rád teda odstranil, ale. Tak. Online public lobbies can now be filtered. Tak se ke mně nepřipojí ani, počkejte, ty vole. Do you want to accept invite, jo? No a teď tě zkus teda pozvat teda ke mně teda. Oba kluky. Jo počkej, to uděláme jinak ještě.
Nebo? Co to dělá? Asi to nedělá nic. Čekej. Já už tu nevidím tu message. Nevím, že to byla asi pointa v tom, že Busy asi pozve nás teda. A my se pak pozvem... Dobře, jo, taky počkej, teda. A nebo ať to teda zkusí tak. Já se teď se připoju na něj. Jestli to půjde, a pak bychom pozvali tebe. A zbytek. Please wait, čekám. Si teda ukážeme, jaký tu jsou teda zatím teda režimy. Máte tu sezónu, rychlou hru, jak jste teďko mohli vidět, mulťák, máte tady split screen, to hodně lidí teďko nadává, že u novej her není, což mají teda svatou pravdu. Není to teďko standardem, takže můžete hrát na rozdělený obrazovce, pak tu máte option, který při takhle starý hře teoreticky je úplně zbytečný, co tady máte, ale můžete si vybrat, jak bude rozdělený split screen, což je důležitý, pak tu máte nastavení vibrací, takový ty klasiky jako hudbu, music, v extras tam budou nějaký blbosti, jako jsou nějaký dodatky, pokud si chcete koupit, i statistiky, tady výběr potisku na auta, letterboard, to je všechno, nic víc tu nemáte. Každopádně, už jste tam něco vymyslel? Nepřipojilo se mi to. Nepřipojilo k němu. Ne, chtěl jsem ho poprosit, ať to zkusí ještě jednou mi poslat tu pozvánku. Tak jestli možná bude chyba bohužel asi u něj, no. Což i to se stává, prostě někdy jsou spojení úplně naprosto nesmyslný, divný a nerozumí tomu kolikrát absolutně nikdo. Bohužel. Nebo bohu dík. Nechtěl bych sem rozumět tomu online kódu, který to obsluhuje, tohle ty věci. To je pravda, když potom vidím, že některé hry třeba mají problémy s multiplayerem, třeba 10-14 dnů ty kokos, tak jako pro ty techniky to musí být dobrý ten horor. Tak, accept invite, druhý pokus. Jo. No. Úspěch, neúspěch? Čekám. Aktuálně čekám s připojením. Ještě tak mě napadlo, mohli bychom taky třeba někdy dát nějaký sport, dejme tomu, jsme mohli dát, já nevím, FIFU nebo hokej nebo... Dejme tomu GTAčko třeba pětku bychom taky mohli oprášit a... Myslíš ten online, jo? Tam vyzkoušet nějaký šílenosti dělat, hm? Nejde mi to, Busy, sorry, ale nefunguje to připojení. Tak to je nám líto, no, tak bohužel Busy seš dneska asi na špatný straně měsíce. Lukáš, pošli ještě pozvánku, dáme poslední závody a... Dobře, takže teda... Myslím si, že to bylo akorát. Pozveš teda DB-ho aspoň, jo, DB-ho, ZD-ho, jo teda. ZD-ho, jasně. DB-ho, ty kokos, to je zase. Ten důvod se hlásí, že by si dal hokej, jenže hokej jenom pro dva. No, v hokeji bychom si museli založit ten, jak se tomu nadává ten režim, jak tam máš ty. Jo, myslíš nějaký ten, no prostě, JSHL, nebo jak ono se to jmenuje. Tak, něco takovýho. No prostě to online hraní pro víc lidí, jo, to by bylo super, kdybychom sehnali 6 lidí. Kým si tam povídáš? To je tajný. A nepatřilo to do streamu. No taky to bylo jak nějaká šifra. Přišlo ti to? No přišlo, připoje se to. Nevím, dobrý. Proč poslední dobou to nějak trvá. Tak asi velký zájem o hru možná. Unable to because it no longer exists. Prostě teď mi to nejde se na tebe připojit. Přitom předtím jsem se připojil. Ježišmarja, proč mi to něco připomíná zase? Já už to nechci říkat znovu, tak to teda zkusíme ještě jednou. Tak bys je nám přeje pěknou hru a že to máme užít. Děkujeme. My už se tu pomalu nějak dokolíbáme k závěru. No. Trvá to milion let a nic. Že by to kikslo a proto to nejde celkově, jsme to nějak rozhazili jsme servery na jednou takovou zátěží. Ano. No ale už si tu byl předtím jako za tady tu dobu. No to jo. Jedině to zkusí ještě obráceně teda. Tak to zkus ještě pozvat ty mě, no teda. Tak ještě to nehodilo tu chybu, tak ještě chvilku tomu dám. Jo, už jí to vyhodilo výborně. Tak, takže co, public, private game.
Já jsem vždycky rychlej, takže. Power plant. Tak, pozvat. Pozvat kámoše. Tak, první kámoš je... Proč tě nevidím? Jo, tady už tě vidím. Ty jsi schovaný. Nejsi. Tak, měl by ti to přijít? Ano, přišlo, přišlo. Mně se líbí, že to musím potvrzovat dvakrát, ty vado. Viď? No a ty jsi tu. Já jsem tu hned? Tak no ještě, jo. Ještě chvilku počkáme, jestli se připojí z jídí, tomu jsem poslal taky. Jop. Je tady. Ten je tu furt. Waiting for... Takže startujem. Myslím si, že poslední závod. Určitě. Takové jakoby na rozlučku. Si myslím, že už to dneska táhneme. Hezky. I se nám docela dařilo. Chvilkama. Chvilkama ne. Chvilkama jo. Zum, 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 zum. Tak a teď vyhraju. Už se blíží večerní hodina, pozdější, a mě už zase začíná hrabat pomalu. Jo, já začínám mít hlad. Čeče věřím, ty vado. Že se tu kolem mě cpou sušenkama a nic nedej. A ono z plnou pusou by se blbě něco říkalo potom. To je pravda, ale... Tvoje soukromá Ingrid by ti neměla ubírat jakoby takovýhle potěšení. tak já jsem tak daleko, že už jsem až teda daleko. Bylo dobrý, teď jsem někoho možná explodnul. Já bych taky rád někoho sundal. Ahoj. Nazdár. Nerad tě vidím. Věřím. Já nebývám populární. Já jsem takovej ten typ člověka... Do prdele, to jsi byl tady. Ne. Kecej, já jsem tady. Bylo. Ale trefil jsem vás dva, to vypadalo. A i myslím, že to psal Double Bracket. Já ty už mi, to nestihl potom. Ty mi to bohatě vrátíš. A. Já nejsu zákeřný. No prdkený ohrady. Šli jsme tam za sebou od té tlakovky. Ne, jako mě to úplně, no, úplně mě to nějak vykydlo. Ty tlakovky jsem tu nikdy teda neměl rád mezi náma. Dobrý, já sedmej, ty šestej. No, krásná práce. Ale ZD asi jede dobře. Vypadá, že se mu daří teďkon. Tak co, poslední jízda, tak si to teda schovával, to nejlepší nakonec přece. Jo, takhle, no. Tyjo, teď to tu vybuchuje. Jseš ty za mnou? Jo. Hmm. Hele, nenabírej na mě body do bitku. Nej, ty se přiživím já na tobě, no. Vždyť jo, to je taky správný. Tu rozkýblovaný všechno, ty vole. Já si pošetřím to, já si pošetřím body na ten, na tu zkratku. Tak když tak jeďtáme to za mnou. Jo, ty jdeš přede mnou. Hm. Ale to nevadí, já jí pustím, jestli není dole, je? Ty vole, jak jí dají nahoru, počkej, ne, dobrý. Haha! Nás chvidá nějaká zajky. To jsem nebyl já. Teď výjimečně. Mimořádně. A tohle jo. Tohle už jo. Ale bylo mi to hovno platný, evidentně. Já s tím tak trochu počítal. Tak asi úplně nevyhraju. Evidentně. Já už taky asi z Jiřího nedojedu. Jestli teda je první on. Asi bych řekl, že jo. Pěkný pokusím. No to, že tě s bídou vidím. Kolik je poslední kolo, ty vole? Tohle jsem vždycky řešil tak, že jsem mačkal furt to, ty vado. Že jsem furt mačkal, ty vole, teď to jsem rozprcán sám sebe.
Jsem koukal, jak to tu letělo. No to říkám, no, nikdy nevíš, kolikátej budeš. Ty už jsi za mnou? Ano. Hajzle jeden ošklivej. Ty vole, tak jsem nic netrefil. Třetí, no. To nebylo na tebe, ty jsi nebyl ani blízko. Já jsem to ale pustil. Bizi píše, že konečně našel ten stream, to jako myslí tenhle ten stream, který my tu teďko jako děláme, já myslel, že se na ně dívá celou dobu. Kdo? Bizi. tak to má pro příště, no. Bizi, prosím tě, je to, ano, tak už jsi ho našel, tak nemá co to opakovat, ale je fajn, že jsi nás našel, děkujeme. No nic, ale tak já si myslím, že už začínám cítit, že to máme takový utahaný trochu. Tak už jsme celkově takový unavený, už tomu, nemáme to už moc rád tomu. Já bych vám chtěl nejdřív teda trochu teda vyčinit, že jste sami sebe okradli o nějaký zajímavý dárek a o nějakou možnost něco vyhrát, protože jsme ani na jednom kanálu nedosáhli 30 lidí. Je to velká škoda, můžete si za to sami, že jste nic tam nedostali, nebo nedostali příležitost něco dostat. To je důležitý. A přijďte zase příště a třeba vám něco zkusíme udat následující stream, který, jestli teda můžu, tak bude trochu neočekávaně v neděli, kdy si představíme pár nových zajímavostí ohledně našeho budoucího vysílání a zastreamujeme si teďko na nový rozšíření pro Shadow War, který se jmenuje Blade of Galadriel, takže bude středozem v neděli v 7, jako vždycky. Tak nezapomeňte přijít, jinak samozřejmě program a všechny ty věci kolem jako vždycky najdete na xboxweb.cz, což je náš domovský web a všechny důležitosti se vyskytují i na Facebooku, xko.tv nebo xboxweb.cz, takže určitě neváhejte přijít. Pokud nás neznáte, tak budeme rádi, když nás poznáte, protože myslím si, že toho napízíme nejenom streamově, ale i novinkama, recenzema a všem možným dost. Mám rádi, že řeknete svým kamarádům a všem možným o nás, aby nás bylo co nejvíc a pak si můžeme takovýhle streamy dělat častěji, že jo, ve Forze, potkat se v plném počtu, bylo by to super najít 12 lidí, kteří by tam bláznili po té mapě nebo podobné věci, takže budeme jenom rádi, když se komunita bude rozrůstat. Moc vám děkuji za sebe, že jste dneska dorazili, vydrželi jste to s náma 2 hodiny, což je parádní. Snad se vám to líbilo, snad jste si s náma, vy co jste se dostali, tak jste si i hezky zahráli. Prý máme říct, že Ingrid je nejlepší, nevím, lhát se nemá. Ingrid si nejlepší mezi těma nejhoršíma, tak doufám, že tě to teda potěší. Tak, díky Lukes, že jsi to vzal za mě. No já se loučím, přeji krásný zbytek večera a příště se budu zase těšit na stream, tak se mějte a dobrou noc. Čau.